Hezký večer. České televize. Právě začíná další krajská předvolební debata. No a protože jsme v Brně, protože jsme v Jihomoravském kraji, tak je jasné, že ta debata se bude týkat právě hlavně problému tohoto, tedy Jihomoravského regionu. Příští dvě hodiny jsou tedy vyhrazeny 8 lídrům 8 kandidátek. Představím za chvíli. A jako obvykle představujeme podle abecedy, nikoli podle abecedy určené názvy jednotlivých stran a hnutí, ale aby to bylo spravedlivější a po každé jiné, tak abecedy podle příjmení jednotlivých kandidátů. Dnes jsou to vysloveně pouze kandidáti, nemáme žádnou kandidátku, tedy žádnou ženu. Takže prvním mužem ve studiu bude lídr kandidátky Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové Roman Celý. Dobrý večer. Dobrý večer. Dále je ve studiu lídr kandidátky Občanské demokratické strany Jiří Crha. Vítám vás. Hezký večer. Kandidátku České strany sociálně demokratické na Jižní Moravě vede Michal Hašek. Vítám vás. Dobrý večer z nejkrásnějšího kraje České republiky. Zelené a Piráty, tak se jmenuje společná kandidátka na Jižní Moravě. Tady vede do voleb Jiří Hlavenka. Vítám vás. Dobrý večer. Dále je zde lídr kandidátky nazvané Starostové pro Jižní Moravu a je to Martin Maleček. I vás vítám. Dobrý večer všem. Komunistická strana Čech a Moravy postavila do čela své kandidátky v Jihomoravském kraji Iva Pojezného. Vítejte. Krásný večer televizním divákům. Bohumil Šimek je reprezentantem, respektive lídrem kandidátky hnutí ANO 2011. I vás vítáme studiu. Dobrý den. Dobrý večer. A tuto osmičku kandidátů uzavírá kandidát, respektive lídr kandidátky za TOP 09 s podporou Starostů a Žít Brno Jan Vitula. Vítejte. Dobrý večer. Jako obvykle si pojďme alespoň ve stručnosti kraj, konkrétní volební kraj, tedy kraj Jihomoravský, představit. Má 1 177 120 obyvatel, tedy podle posledních sčítání. Rozloha 7200 km2 přibližně. Vzhledem k průmyslové tradici krajského sídelního města a jeho okolí dominuje zpracovatelský průmysl. Významný je průmysl strojírenský a také jiné obory. Velmi tradičním odvětvím, především jižních oblastí kraje, je samozřejmě zemědělství, kde téměř 60% celkové rozlohy kraje tvoří právě zemědělská půda. Doslova erbovní tradicí je specializovaný obor vinařství. Jeho symbol je konec konců opravdu v erbu, tedy ve znaku kraje. A právě vinařství má výrazný vliv na vysokou turistickou oblíbenost Jižní Moravy. Pojďme se podívat, jak lidé na Jižní Moravě podle našeho šetření hodnotí kvalitu života. Není to nic složitého, hodnotili od jedničky do pětky, tedy podle té klasické školní stupnice. Tady je ten graf, když si ho rozklíčujeme, tak Jihomoravský kraj patří z hlediska hodnocení celkové kvality k krajům nadprůměrným. Celková známka z tohoto grafu vzešla je 2,3. Celkem 60% respondentů hodnotí celkovou kvalitu života známkami 1 nebo 2. Výrazně vyšší spokojenost s kvalitou života mají mladí lidé, vysokoškolsky vzdělaní a také lidé s vyšším příjmem. Pojďme se ještě Moravského kraje, které jsme oslovili v tom šetření. Kvalita života změnila nebo nezměnila, tedy jak se vyvíjela v poslední době. Podle 49% se kvalita života za poslední 4 roky zvýšila a jen podle 9% se zhoršila, tedy spíše 8, velmi pouze 1%. Jako obvykle na úvod těchto krajských debat se hostů vždy ptáme, co říkají těmto číslům, jak je vnímají, jak je interpretují. Pane Celý. Tak já bych chtěl říct, že Jihomoravský kraj, už z těch čísel je to patrné, je velmi atraktivní kraj. Konec konců je to bezpečný kraj a je to kraj, který roste. Když se podíváme na čísla, tak roste počet lidí, kteří se do kraje přistěhovali. Jenom za posledních 6 let to bylo 18 000 lidí. To je jedno malé město. Rostou mzdy, roste také počet podnikatelů a Jihomoravský kraj patří mezi kraje, které jsou velmi atraktivní pro podnikatele. A ten růst je největší v celé České republice. Samozřejmě za ty roky se tady podařilo velmi dobře vybudovat síť, velmi kvalitní síť zdravotních sociálních služeb. Vznikl tady jako jediný v České republice integrovaný dopravní systém, který zabezpečuje obcím jednotlivé spoje každý den. Já se omlouvám, ale
Ono nepřekvapí, že vždycky, když je v té debatě někdo z vedení kraje, tak to vždycky trošku interpretuje ta čísla jako úspěch vedení kraje. Ona je otázka, nakolik kraje... vaše právo na názor. Jenom, jestli jste ještě něco chtěl dodat, tak prosím stručně. Jenom dodám, že toto byly oblasti, které jsou v kompetenci krajů. To znamená, jak sociální oblast, zdravotní, tak i integrovaný systém je produktem Jihomoravského kraje. Pane Crho, jak vy jako zástupce ODS interpretujete tahle čísla, která na první pohled vypadají optimisticky? Tak já osobně bych dal kraji asi 2,5, takže to koresponduje s tím, co řekli občané Jihomoravského kraje, protože ten kraj, bych řekl, že je plný rozporu. Jednak je to krásný kraj. Pokud hovoříme o kvalitě života, tak to není jenom, dejme tomu, o ekonomice, ale je to také zejména třeba o vztahu mezi lidmi. Na Jižní Moravě žijí pohostinní lidé, je zde krásná příroda, máme zde víno a tak dále. Na druhé straně ale máme zde spoustu problémů. Zejména chybí zásady územního rozvoje. Za vlastně 25 let zde nebyla vybudována žádná vlastně dopravní tepa, ať už je to silnice na Vídeň nebo dálnice na Vídeň, silnice R43 směrem na Svítavy. A když bych ještě hovořil o pozitivech, jak řekl kolega Celý, je zde velice kvalitně rozvinutý integrovaný dopravní systém, který se začal vlastně budovat v tom prvním volebním období. Dále se zde investovalo do vědy, výzkumu, inovací, to znamená tepny, tak zaostávají některé části kraje. A to je ten problém. Je to Hodonínsko, Znojemsko a tak dále. Pane Hašku, předpokládám, že vy se asi připojíte k tomu, že když je někdo ve vedení kraje a je v této diskusi, tak ta čísla bude interpretovat jako i trošku svůj úspěch, ale nechám to na vás samozřejmě. Dívejte, život lidí na Jižní Moravě zdaleka neřídí jenom krajská samospráva. My máme nějaké jasně definované kompetence a samozřejmě v nich jsme se snažili, nakolik se to povedlo, vyhodnotili sami lidé. To není vysvědčení, které by tady psali jednotliví lídři nebo 65 zastupitelů. Ale berete to trošku i jako vysvědčení pro vás a jako vysvědčení řekněme pozitivní? Beru to známku jako vysvědčení pro celé zastupitelstvo, protože kraj není jenom hejtman, byť to tak samozřejmě mediálně někdy vypadá nebo někteří to tak interpretují. Jihomoraváci jsou hrdí patrioti. Já jsem rád, že lidé tady mají velmi rádi svůj kraj. Jsme krajem, který na rozdíl od zbytku České republiky možná v některých oblastech více konzervativní, ale já jsem pyšný na to, že věda, výzkum a inovace tady po 10 letech práce celé politické reprezentace ten kraj dostali do pozice lídra mezi všemi regiony České republiky. Je pravda, promiňte, že vám toho skáču, ale je pravda, že když jsem dělal to představení kraje, tak mě pak až napadlo, že možná i tohle téma jsem mohl sám zmínit, protože je pravda, že tím je Brno a region pověstné, to v každém případě. Vsadili jsme na znalostní ekonomiku a já myslím, že to je sázka dobrým směrem. HDP na vědu, výzkum a inovace vzrostlo za posledních 10 let zhruba z 1,8 na 3,8%. To jsou i soukromé výdaje, výdaje soukromých firm, ale kraj se k tomu snažil udělat předpoklady. No a snažili jsme se udržet klíčové veřejné služby. Neprivatizovat nemocnice, ale rozvíjet je, rozvíjet sociální služby. Jak už řekli kolegové, máme tady fungující. Myslím si, že v zásadě ten systém funguje dobře a poslední oblast, nikoli v poslední významem, je školství. A my se snažíme nabízet atraktivní obory a ke školství se dnes ještě dostaneme. Dostaneme, bude to vlastně první část nebo první polovina celé té debaty bude právě o krajském školství. Takže k tomuto tématu a k podtématům se ještě dostaneme několikrát. Pane Hlavenko, Zelení a Piráti ve vaší osobě interpretují výsledky toho našeho šetření jak? No, já bych možná poznamenal tu definici kvality života. Je to jakýsi standard zdraví, pohody, štěstí, takže i z toho vidíme, že to je hodně subjektivní dojem, takže já bych raději abstrahoval od jakého si známkování. Měřit, nějakým způsobem dá se určitě měřit, ale rád bych se spíš podíval na místa nebo města, která vlastně dopadají nejlépe ve světovém srovnání. A jedničkou na světě je Vídeň, které máme, co by dub dohodil a jezdí se tam. A ptal se, proč je Vídeň první a proč vlastně Brno v tom 250 členem, že v řízku se vůbec nefiguruje. A co teda uděláme, co můžeme udělat pro to, aby se tam ocitlo. A rád bych ještě řekl, že taky je důležité, ptáme se na to, na kvalitu života bohatých Brňáků, anebo třeba lidí na relativně chudším odlehlejším venkově Jihomoravského kraje. Já myslím, že byl to reprezentativní vzorek samozřejmě. Byl, ale tam je to právě obstažený, takže já si myslím, že je docela důležité, aby kraj myslel taky na to, aby se i v regionech typu, já nevím, řekněme Blanensko, Vyškovsko, žilo zdravě, pohodlně a šťastně. A toto je věc, na kterou bychom se chtěli zaměřit. Když jste mluvil o té Vídni, tak mě napadá, jestli možná to není tím, že do Vídně moc Brňanů nejezdí na inspiraci, protože nemají pořádně jak dojet, ale to je samozřejmě bráno s troškou nadsázky.
dalšího kandidáta, konkrétně pana Malečka, byl tak laskav a řekl nám, jak on vnímá tahle ta čísla z tohoto grafu. Ta čísla vypadají optimisticky, vypadají pozitivně. Ti lidé, ti respondenti, kteří hodnotili kvalitu života, tak možná nevědí to, že Jihomoravský kraj je hodně zadlužen. Ta zadluženost se blíží 4 miliardám a myslím si, že možná trošku žijeme na úkor těch budoucích. Pokud se podíváme na rozpočtový výhled Jihomoravského kraje, tak se počítá s tím, že každoročně ten dluh bude růst o zhruba 300 milionů a já si myslím, že toto není dobře a pokud hodnotíme kvalitu života v této chvíli, tak bychom měli vědět, že ten trend, pokud bude pokračovat, tak by do budoucna mohl být neudržitelný. Proto my se budeme snažit o to nějakým způsobem zbrzdit. Na to se ještě budu ptát jednak za chviličku a jednak i ve druhé části té dnešní krajské debaty. Máme jako téma otevřenost nebo neotevřenost, transparentnost nebo netransparentnost kraje i třeba ve vztahu k investicím a obecně k financím. Takže dokonce vím, že ve vašem programu tyhle teze jsou, takže se vás na ně určitě budu ptát. Teď se ptám pana Pojezného za komunistickou stranu, jak on vnímá výsledky tohoto výzkumu. Já myslím, že ty výsledky jsou zcela reálné, odpovídají pravděpodobně skutečnosti. Tak a je to promiňte, to 2,3, vy to berete jako je to taková lepší dvě minus, tak to je dobrá známka nebo špatná známka. Ptám se vás jakožto člověka, který se známkami má určitě hodně zkušeností. Mám hodně zkušeností jako letitý kantor. Vidím to jako známku, která vyšla z nějakého já samozřejmě mám názor na Jihomoravský kraj trošku jiný, neboť já jsem z moravského Slovácka, kde se žije trošku jinak než třeba v městě Brně. My máme hluboký vztah k našim kořenům, k našim předkům. Máme tam své vinohrady, máme své sklípky, máme své budy, do kterých také jistě zajíždíte rádi. Jezdí za náma turisté a my jsme velmi pohostinní lidé. Každého rádi přivítáme. A věřím, že Jihomoravský kraj je tím krajem, kde lidé můžou žít naprosto spokojeně. Proto já bych dával tu známku lepší. Máme nádherné vinné oblasti, přírodní scenérie, spoustu hradů, zámků. Každá vesnička má svoji tvrz, má svoji minulost. A nesmíme zapomenout také na to, že od nás pochází vlastně prapůvod české státnosti. Takže na druhou stranu... Teď trošku taková toulavá kamera České televize mě přišlo, že jste... Bylo to tak poutavé, že by člověk se tam hned rozjel tam k vám. Samozřejmě. Ale na druhou stranu musím říct také negativa. Říkám je nerad, nicméně víme, že existují a je potřeba se na ně zaměřit. Nejvíce nás trápí vysoká a dlouhodobá nezaměstnost v některých oblastech kraje, jako je například Hodonínsko, Znojemsko, ale bohužel, a k tomu taky přijdem, je to u absolventů středních škol a učilišť. K tomu se dostaneme. Takže to byla taková, řekněme, 13. komnata zase, abych použil název jiného pořadu České televize. Zeptám se pana Šimka, byl tak laskav, nebo požádám ho, byl tak laskav, a on, aby za hnutí ANO okomentoval tenhle průzkum. Tak mně se ten průzkum líbí. Myslím si, že známka 2,3 tak je velmi dobrá. Samozřejmě, tak jak řekl kolega Hlavěnka, ne všem lidem se tady žije dobře. V těch okrajových částech samozřejmě mají problémy. Ta sociální oblast je, vyřekl to, ale myslím si, že se to výrazně zlepší do budoucna. A ten demografický vývoj je jasný, že posledních 15 let Jižní Morava v podstatě posiluje, počet obyvatel stoupá. Máme tady samozřejmě úžasnou přírodu, úžasné hrady, zámky. Máme tady samozřejmě víno, které i sám můžete v Mikově posoudit, že? Takže si myslím, že Morava má co nabídnout. Na druhou stranu mám problémy třeba s dopravou, protože 55% silnic druhé a třetí třídy jsou v nevyhovujícím stavu a ti lidé se k nám nemohou v podstatě dostat do té naší krásné Jižní Moravy. Věřím, že i to se spraví a bude líp. Jenom aby diváci věděli, máme tam samozřejmě vodu v těch sklenicích, i když mám pocit, že leckdo už na to víno možná dostává i chuť. Pane Vitulo, vy a tento průzkum, jak to vidíte? No tak, co chcete říct, když začínáte na vel, jste tím pádem poslední, už se skoro všechno řeklo. Já jsem byl vždycky úplně poslední v abecedě, promiňte. To je velká nevýhoda. V každém případě já si myslím, že je to tak, že pokud už překonáte všechny pasti dopravní infrastruktury, jako je D1, železniční spojení a podaří se vám na Jižní Moravu dostat, tak ten kraj je opravdu krásný.
Další věc je také to, že já myslím, že to známka hodně vychází z toho, jaké úřadu, protože ta by si asi zasloužila úplně jinou známku. Z mého pohledu, čili na tuto otázku bych odpověděl také 2 až 3. Čili vy byste souhlasil, že by to bylo takové to 2 minus a tak jako pokyvujete hlavou, že to je... Možná i 2. Tak. Děkuji vám, pánové, za odpovědi na tu první úvodní otázku. A nyní ta druhá, také úvodní. Ptáme se všech kandidátů, co je jejich prioritou, opravdu prioritou číslo 1. Tedy tím, s čím by chtěli do krajského zastupitelstva přijít. V případě, že by se jejich politický subjekt do zastupitelstva kraje Jihomoravského dostal, co byste tedy, pánové, udělali, co byste změnili, co by bylo první? Vezmu to teď od pana Malečka, prosím. Tak já jsem to naznačil už v té první odpovědi. Byla by to otázka zadlužování Jihomoravského kraje, byla by to otázka toho, zda se ten každoroční propad dá zastavit. Jsou tady příklady, pozitivní příklady z jiných krajů. Myslím si, že víme, kde ty peníze nějakým způsobem jednak v rozpočtu ušetřit. Potom je otázka toho, jakým způsobem a jestli ve 100% případů Jihomoravský kraj je schopen čerpat dotace z evropských fondů. A další velká otázka je rozpočtové určení daní a peníze, které jdou ze státní úrovně, kde si myslím, že kraj, Jihomoravský kraj by mohl být daleko razantnější a mohl by ze státní úrovně dostávat více daní. Otázka je, že by měl být tedy podle vás, daní. Já nevím, šikovnější. Co se týče financování sociálních služeb, že při přepočtech nedostává Jihomoravský kraj tolik, kolik by dostávat mohl. A pak je to otázka celého systému rozpočtového určení daní a toho, co jde ze státní úrovně do krajů obecně. Pane Pojezdný, vy jste už naznačoval v té své druhé části té první odpovědi, kde jsou podle vás ta bolavá místa kraje, tak to prosím rozveďte nebo řekněte, která z nich by byla opravdu těmi nejzásadnějšími pro vás? Já se vrátím k té prioritě. My skutečně nemáme prioritu v jednotlivých oblastech. Pro nás je důležitý komplexní rozvoj kraje právě ve všech oblastech, harmonický a takový, který by potíral disparity například mezi centry anebo zanedbanými oblastmi. Co je pro nás samozřejmě důležité, na co budeme klást důraz, je péče o naše seniory. To je prvořadé, to jsou lidi, kteří se nám obětovali své životy, takže my máme co vracet. Potřebujeme místa v domovech pro seniory, denní stacionáře, potřebujeme také zkvalitnit a zlepšit terénní službu. Samozřejmě myslíme i na handicapované a to je jedna z těch důrazných žádostí, co chceme tu sociální oblast pozvednout. Pane Šimku, pokud se hnutí ANO dostane do vedení kraje nebo do krajského zastupitelstva, s čím tam půjdete, s jakým praporem? Tak samozřejmě těch problémů je více. Určitě na prvním místě zásady územního rozvoje, protože když nemáte schválený 8 let zásady územního rozvoje, jste jediný kraj v celé České republice, tak si myslím, že je to dost velký problém. A samozřejmě, jak jsem řekl, těch 55% silnic druhé a třetí třídy, které jsou v havarijním stavu, tak hovoří samo za sebe. Jenom takové srovnání, jižní Čechy za poslední 4 roky opravili 1000 kilometrů a myslím si, že mají mnohem menší prostor pro opravy a jižní Morava 360. Takže tady byste třeba zkusili nějakým jiným, lepším způsobem podle vás třeba čerpat z evropských fondů nebo kde získávat ty peníze? Já si osobně myslím, že těch finančních prostředků by se dalo najít jako v rámci současné doby hodně. Já jako věřím, že i čerpání evropských peněz je možné, když to umí jižní Čechy vlastně trojnásobně v poměru k jižní Moravě. Jižní Moravě je vlastně druhá v HDP, takže asi je někde chyba jinde. My jsme to téma dopravy mnohokrát už řešili, a ještě řešit budeme v těchto krajských debatách, protože je to věc, která opravdu hodně, ale opravdu hodně rezonuje v jednotlivých regionech. Dneska se k ní možná okrajově dostaneme, ale dnes to nebude úplně hlavní téma. Jaké hlavní téma byste měli vy, pane Vitulo? No, jak už tady bylo řečeno, ten problém Jihomoravského kraje, to je soubor různých témat, která je nutno začít řešit okamžitě. Pokud z toho máme vyzobnout nějaké jednotlivosti,
přesvědčit zastupitelstvo 5. října, aby neschvaloval zásady územního rozvoje, které jsou nedodělané. A pak by jako první na řadě byly právě zásady územního rozvoje, aby se umožnila další výstavba komunikací nebo spíš výstavba nových komunikací. Říkal, jestli tohle téma, o kterém vím, že teď tady hodně rezonuje jihomoravskou politikou, jestli ho sem někdo vnese, myslím, že už je to potřetí, co sem bylo vneseno a pochopitelně to potom asi i na pana Haška bude namířeno, takže to téma jistě mu nechám okomentovat, ale zkusme se vrátit tady k vašim prioritám. Nicméně, ano? Pokud to zastupitelstvo schválí tyto zásady územního rozvoje nedodělané, tak se budeme modlit, aby to soud neschodil a budeme se věnovat tématům, jako jsou například nějaké podivné smlouvy na publicitu s parlamentními listy a podivnými obskurními médii. I to bude tématem dnešní debaty v té druhé části, čili dostaneme se tak k tomu. Potom poslední věc, a to je smlouvy kolem letiště, kde teď bylo vypsáno výběrové řízení na pronájem 65 tisíc metrů pozemku, lépe řečeno 5,5 tisíce pronájem a dalších 60 tisíc metrů by bylo nějak zazávazkováno a odhad se řekl, že by za to chtěl asi 20 tisíc měsíčně. To musím říct, že nás bude velmi zajímat, jak se k tomuto odhadu někdo dobral. Když jste tady dopravně porovnávali jižní Čechy a jižní Moravu, tak to jihočeské letiště je přece jenom ještě o dost méně využívané než to jihomoravské. To zase tam nutno nejde, říci. Nejde o využívání toho letiště, jde o to, co se děje okolo s těmi pozemky. Dobře. Poprosím pana Hlavenku, aby byl tak laskav, a teď zase od něj půjdeme k panu Celému a poprosím vás o vaši prioritu. Kolegové, řadu těch důležitých věcí se dopravě územního plánu. To, co my chceme, jakoby jednu z prvních věcí, je samozřejmě sestavit na kraji silný kompetentní tým. To je, myslím, velmi podstatné, protože kraje týmová práce, té práce je opravdu hodně. A to se týká jak radních, tak samozřejmě úředníků, protože ti krajiště by měly být úplně špičkový. Ale je tady jedna podstatná věc, o které se málo hovoří a málo ví. A to je jakoby nastavení určitého partnerského přístupu k obcím. Toto dnes není. Hovořil jsem na to téma s řadou starostů, většinou z řad nezávislých. Říkají, že v podstatě v tom lepším případě je kraj pro ně neviditelný, v tom horším je to pro ně spíše takový další otravný úřad. Toto by rozhodně nemělo být, protože kraj i byly zřízeny proto, aby byly blíže obcím, protože na těch obcích to vzniká nejvíc. Takže toto je jedna z věcí, kterou chceme udělat jako první, nastavit těm obcím skutečný partnerský přístup. Teď nevím, jestli Michal Hašek bude chtít spíše reagovat na některé výtky, anebo jestli on mi řekne, co by sociální demokracie udělala v případě, že by se dostala do zastupitelstva a v případě, že by tedy měla nějakou sílu k tomuto dělat. Já to s dovolením zkombinuji, čili částečně budu reagovat a částečně bych představil ty priority a vezmu to velmi rychle a stručně. Začnu těmi zásadami územního rozvoje. O ty se, pánové, nebojte. Připravovali je špičkoví odborníci 3,5 roku. Pan Šimek říká, že 8 let nebyly zásady. On sám pracoval na krajském úřadě v době, kdy byly schváleny v roce 2011. A protože Jižní Morava bohužel byla takovou laboratoří ekologických aktivistů, tak v minulosti nejvyšší správní soud poněkud nečekaně ve srovnání s jinou judikaturou ty bývalé zásady územního rozvoje zrušil. Čili my jsme pracovali 3,5 roku na nových zásadách územního rozvoje, jsou v této chvíli připraveny Ministerstva životního prostředí a Ministerstva pro místní rozvoj. Ty zásady jsou udělány podle politiky územního rozvoje státu schválené vládou a 5. října je předkládáme zastupitelstvu, protože toto zastupitelstvo schválilo svoje programové prohlášení. Nejenom krajská koalice, ale celé zastupitelstvo a já nebudu bránit zastupitelům, aby demokraticky mohli vyjádřit svůj názor na zásady územního rozvoje 5. října. Jestli dovolíte, pane Hašku, já myslím, že i tohle téma si klidně můžeme nechat do té druhé poloviny, kdy bude řeč o tom, že kraj možná dělá něco netransparentně a tak dále. Kraj, čili nechme to do té druhé půlky a pojďme prosím k vašim prioritám. Určitě populace na Jižní Moravě stárne, čili jsou tady dvě velké priority, jednak péče o seniory. Už to bylo řečeno, potřebujeme posilovat péče o ní. Já samozřejmě preferuji domácí péči tam, kde je to všude možné. Tak, aby se o seniory staraly rodiny s podporou terénních sociálních služeb a ty chceme podpořit. Podpořit třeba až v těžkých chvílích. My jsme byli první kraj, který zavedl plošnou domácí hospicovou péči a podporu ve všech okresech. A tam, kde to možné nebude, tak samozřejmě je to otázka kapacity sociálních zařízení, kde budou potřeba především ty takzvané ústavy se zvláštním režimem. Bohužel v populaci roste jaksi procento seniorů, kteří jsou postiženi třeba Alzheimerovskou nemocí a podobně, a my budeme potřebovat příslušné kapacity. No a zase tím druhým protipólem je otázka mladé generace. Takže je to podle nás investice do mladé generace, zejména investice do kvalitního školství. Kraj má v odpovědnosti to střední, které bude předmětem té další debaty, ale myslím si, že pan Hlavenka nemá dobré informace a naopak tedy potkávám řadu nezávislých starostů, kteří si
jednoduchou administrativu, jednoduchý systém podpor, které mají systémový základ. Já myslím, že jakýkoliv starosta, který z kraje dostane nějaké peníze, tak je logické, že ten kraj nebude hanět, ale že ho bude spíš chválit. A tady je to tak, že starostové dostávají na základě systémových programů dotace bez ohledu na politickou příslušnost. A my se snažíme pomáhat napříč krajem. Pomáháme v programu rozvoje venkova, tak aby právě venkovské obce se necítily handicapované například proti Brnu. Ale pomáháme i městu Brnu. Já bych chtěl říct, že za roky 2009 a 16, byť se šíří, že mezi krajem a městem to úplně nefunguje a skřípe, tak z krajského rozpočtu do města Brna šly přes 3 miliardy korun. Dobře. Nechme to prosím i na tu další část debaty a jak jste říkal, i o školství bude řeč. Jiří Crha za ODS a jeho strany priority, prosím. Tak těch priority samozřejmě více, kdybych měl píchnout jednu, tak jsem rád, že se tady shodneme s některými kolegy na programových prioritách, a to je doprava. Dopravní infrastruktura za nás. Je to špatný stav silnic druhé a třetí třídy. Tady by bylo dobře, aby se více investovalo. A dále chybí dopravní tepny. A to je otázka, jak zaznělo, zásad územního rozvoje. No, jedna tepna k vám vede a bývá dosti často ucpaná. Ano, to je takzvaná silnice smrti, R43. A bohužel teda zásady územního rozvoje, jsme jediný kraj, který je nemáme. Bohužel. A není to jenom teď vina kraje, ale samozřejmě také špatné legislativy, protože kdo si vzpomene a nějakou stavbu chce blokovat, tak se mu to samozřejmě je na krajích u vlády 8 let, mají současně vládu a nepodařilo se některé věci dotáhnout nebo získat více finančních prostředků na silnice. Promiňte, pane Hašku. Teď prosím nereagujte, nechme si to až na tu diskusi. Poslední, kdo bude v této úvodní části hovořit, bude pan Celý za KDU-ČSL. Prosím. Tak řekl bych, že doprava je určitě priorita. Já chci ubezpečit občany Jihomoravského kraje, že ve středu budou schváleny nové zásady územního rozvoje. A na to čekají spoustu obcí a občanů těchto obcí, zejména podél plánované silnice D43. D55, ale také občané Břeclavi nebo Znojma, kde se řeší dlouhodobě obchvat. Co je naše priorita, tak my chceme zejména bezpečný kraj. A teď nebudu populistický v oblasti imigrantů, ale bezpečný zejména v oblasti dopravy, to znamená odstraňování kritických míst, tam, kde umírají lidé. Chceme také posílit IDS a otevřít debatu s obcemi o tom, zda by neměli mít dopravu zdarma i mladí lidé do 15 let, ale tam se předpokládá i příspěvek z těchto obcí. A takovým těžištěm, čeho bychom se měli věnovat, tak je také podpora kvalitních potravin a odbytu od místních zemědělství. Protože tyto potraviny mohou skončit nejenom na našem stole, ale zejména v našich sociálních ústavech, v nemocnicích a ve školství. Na Zpravodajské 24 sledujete jihomoravskou krajskou předvolební debatu. Jak už jsme naznačovali, prvním velkým tématem, o kterém bude dneska řeč, tématem, které trápí obyvatele Jižní Moravy, je školství. Všední den, 7:30 ráno, jeden za druhým vchází do dveří Tišnovského gymnázia celkem 476 studentů a studentek. Je mezi nimi i Michaela Meixnerová. Do této lavice v první A ale málem neusedla. Dostala se totiž až na odvolání. Přijímačky byly hodně těžký, hlavně ta čeština. Hodně dlouho, aspoň měsíc jsem se na to připravila. Mohli jsme vzít 30 žáků do 8letého studia a 60 žáků do 4letého studia a hlásilo se 110 žáků z 5. třídy a 89 žáků z 9. třídy základní školy. Takže ten zájem je větší než kapacita, je to takhle každý rok? Dá se říct, že ten zájem pomaličku narůstá. Podobná situace je i na dalších středních školách. V Jihomoravském kraji jich je celkem 128. Jejich kapacita
krajského úřadu žáci podali v prvním kole 23 500 přihlášek, každý ale mohl na dvě školy zároveň. Rozhodovala jsem podle toho, co mě ta škola nabízí, podle toho, co tam můžu všechno studovat. Pro mě je nejdůležitější fyzika a matematika. Největší zájem je právě o gymnázia, obchodní akademie a zdravotnické obory s maturitou. Na učebních oborech, jako je třeba kadeřník, cukrář nebo obráběč kovů, naopak uspokojí všechny uchazeče. Ani tak kapacitu mnohde nenaplní, a to třeba i na odborné škole a učilišti ve Vyškově. Snaží se proto nové studenty přilákat na moderní stroje v této hale. Mohu říci, že se to projevilo částečně i v tom, že těch studentů se přihlásilo více. Měli jsme zhruba asi kolem 400 přihlášek. V Jihomoravském kraji s odstupem 10 let se počet snížil zhruba o 23, jak škol, tak oborů, ale je to dáno tím, že výrazně poklesl počet studentů. I přesto ale získat místo na vysněné střední škole je pro mnohé, stejně jako bylo letos pro Michaelu Meixnerovou, těžké. Veronika Kinčlová, Česká televize. A ještě doplnění k tématu a do vysvětlení, proč podle sociologického průzkumu je tohle téma důležité. Doplňuje jeden ze spoluautorů toho šetření. Ty otázky školství jsou v Jihomoravském kraji vnímány nadprůměrně a týká se to zejména do 5 tisíc dětí a 109 tisíc vlastně nebylo přijato, nedostalo se na ně, což je velká část. A dostupnost místa ve školkách chápe jako zásadní problém toho kraje, nějaká třetina lidí a dalších 30% to považuje za středně důležitý problém, což je nadprůměr v České republice. Pánové, nepamatuju, kdy se stalo, že všichni kandidáti ve svých programech mají jedno konkrétní téma nebo podtéma z nějakého většího tématu, tedy ze školství, učňovské školství, technické školství. Takže jestli dovolíte, začněme tuto fázi dnešní krajské předvolební debaty právě tímto tématem. A začněme citací z programu Hnutí ANO. Pane Šimku, vrátíme vážnost učňovskému školství, upravíme nabídku studijních programů krajských škol v návaznosti na uplatnění na trhu práce. Prosadíme těsnější vazbu učňovských škol na firmy zaměstnávající absolventy. Chceme optimalizaci sítí krajských škol se zaměřením na podporu technických a učebních oborů. Co konkrétně bude znamenat ona podpora? Bylo by to třeba i nějaké, já nevím, finanční kompenzování nebo finanční podpora pro ony firmy z krajského rozpočtu? Zcela určitě, ale já bych začal tady tou optimalizací. Poslední optimalizace školství proběhla cirka před 6 lety, kdy se školy slučovaly a tyhle obory se v podstatě dávaly do nějakého kontextu tenkrát s dobou, kdy probíhal trh práce. V dnešní době trh práce je někde úplně jinde. Ty obory je potřeba, bych řekl, vybírat. A já si myslím, kdo že... Kdo je bude vybírat? Kdo je ten odborník, který má říci, pojďme podpořit v kraji to, třeba je... i finančně firmy, které mohou vychovávat... ...trh, protože ti podnikatelé sami ví, co je trápí a co, jaké problémy mají. A já třeba v současné době, když jezdím po Jižní Moravě, tak je spousta firm, které by řekla, já bych chtěl mít 10 soustružníků, já bych chtěl mít 10 zámečníků, ale bohužel v současné době nejsou schopni... Čili by měl vzniknout nějaký registr nebo něco takového? Já si myslím, že by to měla být taková nějaká burza a nějaká taková, bych řekl... Ano, a finanční kompenzace třeba pro firmy? Celá určitě které... podpora. Podpora, protože... Co znamená podpora? Konkrétně peníze pro někoho, kdo třeba si vezme učně? Já bych se zase vrátil zpětně. Jižní Morava měla školství učňovské na vynikající úrovni. Jižní Morava byla strojenský, to my jsme u každé fabriky byla úžasná, bych řekl, učňovská škola, kde se učilo desítky a desítky učňů, kteří pak odváděli kvalitní práci po celé republice, ale i ve světě. Montéři, spousta firem fungovala v rámci celé Evropy a světa. Když jsme mluvili o nějaké databázi, tak databázi profesionálů máte, pane Vitulo, vy ve vašem krajském programu. Navrhujeme vytvořit webovou databázi profesionálů, kde se zaregistrují lidé, kteří budou ochotni podělit se o své zkušenosti se studenty. To by mělo fungovat třeba i ve vztahu k učňovskému školství a je to opravdu jediný lék? Ne, není to jediný lék, on je to jeden z projektů, které máme na webu vystaveny, protože my jsme šli trochu jinou cestou, jak udělat program, my jsme šli po jednotlivých projektech. Ale já bych reagoval možná na ty věci, které se týkají podpory technického. Oni nám říkají úplně něco jiného, než všichni politici vykládají. Dneska
když máme konkrétní data, tak třeba učňové, kteří jsou ve strojírenské a strojírenské výrobě, ukazují po absolvování, že mají skoro 14% nezaměstnanost. Stavebnictví, běžně dostupní, nedostupní zednici. Čili prvotní by mělo být zjistit si, jestli vůbec je uplatnitelnost pro ten konkrétní obor, pro toho konkrétního učně. Přesně. No? To znamená, já dořeknu jenom to, stavebnictví má 23% nezaměstnanost a gymnázia, o kterých se tak hovoří jako že ne, tak ty mají 4,66% nezaměstnanost absolventů. To znamená paradoxně, že proti tomu, co se tady dlouhodobě tvrdí, ty gymnázia vychovávají lidi, kteří jsou daleko lépe uplatnitelní na trhu. Takže my bychom šli cestou spíše vybudování kvalitních center učňovského školství, které by mohly přilákat za sebou studenty, ale rozhodně ne eliminací gymnázií. Michal Hašek, Česká strana sociálně demokratická, váš krajský program. Podpoříme vznik nových technických a učebních oborů ve spolupráci se zaměstnavateli z regionu. Zvýšíme tím šance absolventů na trhu práce. Jak byste ho vy podpořili? Také máte na mysli nějaké finanční kompenzace? Podívejte, dávat napřímo peníze z krajského rozpočtu firmám je složité i z hlediska legislativy z důvodu dovolené veřejné podpory. To, o čem mluví kolegové, už vedení kraje dělá. Možná o tom neví, možná se s tím ještě nesetkali. My jsme začali budovat i s podporou evropských fondů centra odborného vzdělávání právě v těch oborech, které chybí na Jižní Moravě. Připravujeme obrovské centrum ve vzdělávání tady v Brně na naší škole v Brně Bosonohách. Máme centrum excelence pro zemědělské vzdělávání. Bylo tady zmíněno, že zemědělství je stále vizitka kraje, včetně vinařství a vinohradnictví. Dobře, ale takže vzniká centrum excelence ve vinohradnictví. Zatím zřejmě není taková, nebo je to dlouhodobý cíl? To je samozřejmě dlouhodobá věc. Ty obory, které jsou potřeba na trhu práce, máme vytipovány. My o tom jednáme se zaměstnavateli a musím říct, že také přizpůsobujeme například finanční podpory, stipendia těm učňům v těch konkrétních oborech. Nechme, prosím, pana Vítru, ale musím říct poslední větu. Podívejte, myslet si, že dneska uděláme burzu, co je potřeba, a podle toho, že budou učni, uvědomme si, že když nastoupí do těch oborů, tak to studium trvá minimálně 3 roky. A nám jde o to, aby studovali v kvalitních podmínkách a na tom právě chceme spolupracovat s firmami. Tady jde o jednu věc. Kraj má udělanou regionální inovační strategii, která jasně stanovila priority. My jsme jednu z nich vybrali, na ty ostatní jsme se v podstatě vykašlali a začali jsme budovat stavební školu, vinařskou školu. OK, nic proti tomu, aby se podporovali vinaři a stavebníci. Ale jestliže kraj má takhle jasně definované priority. Ano, řekl jsem, jedno se z toho vybralo. Ale tady se nikdo nedívá na to, jestli ty lidé, kteří schodí z těch škol, jsou uplatnitelní na trhu a ty statistiky jasně ukazují, že nejsou. To už jste říkal. Pojďme dál. Zelení a Piráti, krajský program. Podpoříme proces zvyšování atraktivity učňovského vzdělávání, abychom vyšli vstříc poptávce po kvalitních řemeslnicích. To jsou teze, se kterými asi málo kdo bude nesouhlasit. Ale například zavedeme příspěvek pro živnostníky, kteří vezmou na odbornou praxi učně, a další příspěvek na vznik pracovního místa po vyučení. Čili vy konkrétně. Jak byste si ho představovali? Já se ještě dovolením vrátím. Přesně bych chtěl zdůraznit jednu věc, že na trhu práce s čím vyšším vzděláním, tím klesá nezaměstnanost. To opravdu jakoby neopakujeme tady takový jakoby mýtus o obrovské potřebě učňů. To je v podstatě jakoby taková trošku jakoby propagace velkých zaměstnavatelů, kteří jakoby chtějí do těch továren mít větší výběr. Zvyšování atraktivity jste zmínil. To je, jak to chceme dělat, to si myslím, že je důležité. Dneska to učňovské vzdělávání není atraktivní. Mladé, zejména teda chlapce, že protože dívek tam moc nejde, nevidí v těch, bych řekl, lehce zastaralých učňovských učilištích atraktivní školu. Čili je to o té kvalitě, je to o tom, že vy byste třeba své dítě nedal do učení? Já myslím, že moje dítě je trošku jakoby jinak zaměřeno, ale možná bych si řekl, kdybych se sám dovedl představit v té roli. Dítě, takže nedal. Které jde do školy, své, protože je jinak zaměřeno, tak by mě to nelákalo, protože to, trošku to zvulgarizuju, jdu do učňáku a prvního půl roku tam pracuji s pilníkem. Tam je potřeba nové vybavení. To, které ty děti mají počítač, YouTube, elektrotechniku, ty žijí úplně v jiném světě. A pak jakoby učňáky mi nabídne pilník. A pojďme teď prosím k tomu příspěvku případnému. K tomu jste se mi, z toho jste se mi trošku vyvinil. Já tak se k tomu vrátím. Tam je samozřejmě podstatný to, aby ty učňáky viděli i ty jakoby dobrou zaměstnaneckou perspektivu, aby se učili jakýsi být užiteční v té praxi, protože škola a praxe, jak víme, je od sebe značně vzdálená. A jak velký přesně ten příspěvek by měl být, to samozřejmě nejde takhle z placu říci. Prostě musí být takový.
Zaměstnavatel není až tak dvakrát atraktivní svý učně, který v uvozovkách nic neumí, on nemá tu praxi. Jo? Takže, aby řekl, dobře, já tě trošku zaučím, já ti pomůžu. Stát mě trošku přispěje. Ne velký, ale motivující. Stát nikoli v kraj, tady jste teď řekl. Promiňte, že vás dám to slovo. Je to veřejný rozpočet. Jasně, je to veřejný rozpočet. V krajské debatě bych možná očekával trošku exaktnější informace. Řekl jste kraj, dobře. Mimochodem, nebývá tak často zvykem, aby Piráti a Zelení na jedné straně a ODS měli takzvaně programový průnik, ale vy máte, pane Crho, v programu ODS příspěvek pro živnostníka, který vzdělává učně v oboru. Jak konkrétně si ho představujete vy? Tak samozřejmě, když se budeme bavit o učňovském školství, které zhruba v rámci středních škol na Jižní Moravě dělá 30%, tak je problém v tom, že je potřeba toho žáka prvně přemluvit a případně jeho rodiče, aby na učení to dítě dali. Protože když si vezmeme strukturu středního školství, to je 30% gymnázií, 40% odborného školství, středního odborného školství a 30% učňovského školství. A my si myslíme, nebo hovořili jsme zde o optimalizaci školství, zde proběhla v Jihomoravském kraji optimalizace, bylo zrušeno v materiálech kraje, bylo zrušeno 36% ředitelství, ale bylo zrušeno jenom 10% míst. To znamená, že když optimalizuju, že zruším ředitelství jedno, to znamená, ušetřím ředitele a neušetřím třeba budovy míst. Ne, my si myslíme, že je potřeba provést optimalizaci. Jedna optimalizace proběhla, optimalizace struktury toho vzdělávání. Já se omlouvám, vytkněte mi to, ale trošku se v tom ztrácím tedy. Mě by zajímalo, jestli opravdu platí, že byste třeba případně těm živnostníkům nějakým způsobem přispívali a z jakého typu rozpočtu? Tak pokud by je potřeba s těmi živnostníky spolupracovat a je samozřejmě možné i z rozpočtu kraje třeba nějaký příspěvek dát. Dobře. Pane Pojezný, v krajském programu máte také teze o rozvoji středního a odborného školství se zaměřením na řemesla a technické obory. Chcete systém stipendií na školách za spoluúčasti podnikatelských subjektů. Takže ne peníze pro ty firmy, jak jsme se bavili doteď, ale že by naopak nějaké bohaté firmy přispívaly přímo na ty učně, že by se vytvořil nějaký fond, nebo jak tomuhle máme rozumět? Myslíte to velmi dobře a podobně tak, jak my. My máme zájem o to... Trošku, teď jste mě trošku zaskočil, ale já jenom se snažím najít ano, v tom nějakou linku. To velmi dobře, tak jako my. Samozřejmě chceme po těch podnikatelích, kteří mají zájem o vyučené studenty, dofinancování prospěchových stipendií anebo stipendií u určitých oborů. Už v současné době na 15 školách Jihomoravský kraj má 13 vytipovaných oborů, kde poskytuje tady toto stipendium. Navíc k tomu různé oborové svazy dodávají studenty, aby šli na takové obory, kde dostanou nějakou tu podporu a která je potřeba na trhu práce. A jak k tomu budete motivovat ty subjekty, které by měly být těmi donory? Čili ten donátor, který je... Ano, donátor, který je, tak samozřejmě má zájem o kvalifikované učně. A pokud má o ně zájem, tak může taky nějakou korunu z toho svého zisku něco dát na to učňovské školství. Samozřejmě, tak že... může, ale otázka je, jestli musí, jestli chce. Já vám to nerozporuji, jenom mě zajímá, jak ho k tomu, nechci říct slovo přinutíte, ale jak ho k tomu budete motivovat? Chceme ho motivovat tím, že když dá nějakou korunu na výuku a výchovu svých našich studentů, budoucích jeho zaměstnanců, tak je to všechno v pořádku. Já ještě bych řekl jednu věc. Největším neštěstím pro naše školství učňovské bylo likvidace oborového vzdělávání. To znamená, že přešly učební obory z ministerstva průmyslu pod ministerstvo školství a tím se ustřihla ta pupeční šňůra kvalitnímu praktickému výcviku tady těchto učňů. A to už bylo v roce 96. Je zajímavé, že když je dneska rok 2013, to znamená spoustu let poté, 2016, ale výzkumy byly provedeny 2013, omlouvám se. V pořádku. Zjistilo se, že má kvalifikovanou praxi při nějakých podnicích. A to je zásadní nedostatek.
Ještě něco? No, chtěl jsem ještě dodat, že bohužel se to u nás těžko napravuje, nicméně je potřeba se do budoucna vrátit k takovým možnostem, které by právě umožnily závodům opět nabídnout praxi studentům a učňům v jejich podnicích. Roman Celý, KDU ČSL, ještě jste nemluvil v tomto kolečku, takže vám dám slovo, protože vy máte v programu informace o tom, nebo názor, že rodiče se snaží děti motivovat hlavně ke středoškolskému studiu a zájem o učňovské obory je minimální. Pokud budeme kráčet jen cestou maturitního vzdělávání, nebude tu za pár let žádný zedník, obráběč nebo pekař. Vy tedy mluvíte o propagaci. Co konkrétně si pod tím představit? Stačí opravdu jenom ta propagace, aby si rodič řekl, to je skvělé, tam dám své dítě. Mimochodem, já nevím, jak máte staré děti, ale učňovský obor a vaše děti? Ten nejstarší už je vysokoškolák, má 19 let, ta nejmladší má 4,5, ta teprve bude nastupovat na základní školu. A umíte si představit, že by třeba se vyučila? Podívejte, já sám jsem absolvent střední odborné školy strojírenské, takže jsem si můžu říct, že jsem si prošel všechny typy studií. Studoval jsem ji v dospělosti, když jsem pracoval, takže mám za sebou vyšší odbornou školu i vysokou školu, jak bakalářský směr, tak potom magisterský. A já bych řekl, že ten základním problémem je... Já nedávno řekl ČTK, že ve vašem kraji podle statistik je prostě menší a menší zájem o učňovské obory. No. Tak ale otázka je, čím to je? Jestli to fakt není třeba tou kvalitou nebo nekvalitou, nechce se nikoho dotknout? Je pravda, že i naše školy vychovávají poměrně k průměrnosti. Je to o tom, že ten nízký počet dětí má velkou šanci se dostat i na studia, která neodpovídají úplně jejich jako schopnostem. A toto je potřeba změnit, ale to je, ty kořeny jsou ještě hlouběji v tom, že tady není společenské uznání řemesel. A to společenské uznání nepřichází jenom s tím, jak se snaží kraj propagovat učňovské obory, ale to je také o tom, že i podnikatele se musí snažit společně s námi ohodnotit tyto řemeslníky. Ono se sice často pouští do médií, že dobrý obráběč kovů nebo nějaký řemeslník bere desítky tisíc korun. A mnohdy se podíváte do té reality a pokud dneska naříkají firmy, že nemají švadleny a jejich nástupní plat nebo i později plat je kolem 13 tisíc korun hrubého, tak asi těžko si lze představit, že toto bude zrovna atraktivní. Tím opravdu těžko namotivujete rodiče, přesně, aby tu svoji dceru přesvědčili právě na tenhle obor. Pane Malečku, váš krajský program. Stále více lidí má vysokoškolské vzdělání, ale řemeslo už u nás dávno nemá zlaté dno. Relativně poetická slova ve vašem programu. Jak potom může uspět, pokračujete v té poetice, ve světě české? Já cituji z vašeho programu, takže jaký vy máte recept na znovu objevení zlatých českých ručiček a chytrých honzů? Jsou tam takové dva aspekty. Když se podíváme na to, kolik učňů dokončuje ty učební obory takzvaně s výučním listem, tak dojdeme k číslu 65%. Takže je potřeba se zamyslet, proč je to takto. Mám tu informaci z dlouhodobého záměru rozvoje výchovné vzdělávací soustavy Jihomoravského kraje. Je tam problém ten, že už to tady zaznělo, to učňovské školství nebo to řemeslo nemá tu společenskou prestiž. V podstatě na základních školách vymizely jak ruční práce, pěstitelské práce, dílny a to všechno má vliv na to, že i ti žáci nemají pocit, že to řemeslo by mohlo a mělo mít zlaté dno. Dobře, druhá věc je, že já tedy, jestli dovolíte, moji vlastní vzpomínku na dílny, pro mě to byla vždycky tortura, protože moje výrobky vypadaly opravdu příšerně a doufal jsem, že jednou ten předmět skončí. Tak já jenom vím, jsou lidé, kteří opravdu ano, na ruční práce nemají talent. Nemají talent, ale na tak druhou stranu nutit? Na druhou stranu jsou ti, kteří by mohli mít talent a nemají tu příležitost. A v podstatě, pokud ta prestiž toho učně není taková, aby ho i ty rodiče směřovali tímto směrem, tak se stane, že o řemeslníky a šikovné řemeslníky je nouze. A tady, když jsme
úrovně, ale ze státní úrovně, mohli by být zaveden takový, tak říkajíc, cechovní systém. To znamená, pokud řemeslník si vezme svého v uvozovkách tovaryše, mohl by mít třeba nějaké výhody daňové. Nějakou daňovou úlevu, třeba odstupňovanou. Když si vezmeš, milý podnikateli, 4, tak budeš mít 4%. Já si z toho dělám trošku legraci, omlouvám se. Jenom, jak by se tohle stupňovalo, by mě zajímalo, jak by to bylo konkrétně uděláno? To je potom o tom, jak ten systém nastavit samozřejmě, ale je to jedna z cest, jak rehabilitovat to učňovské školství. Na druhou stranu, mluvili jsme tady o tom, že Jihomoravský kraj nějakým způsobem asi nebude dotovat přímo ty zaměstnavatele, ale i názory tady byly, že by mohl. Mohl by, ale my máme spíš představu, že by byly nějaké motivační dotační programy, které by motivovaly školy, aby si sami aktivně hledali ty zaměstnavatele. Je to třeba v Hustopečích konkrétní příklad, kdy škola, jsou jí zadávány zakázky uční, fakturuje škola potom těm zaměstnavatelům, takže toto je to systém hodnocení těch škol a mohly by být dotační programy, kterými by mohly tyto školy, které takto ano. aktivně přistupují, být dotovány. Pan Vitula, pak pan Hašek, mám víc přihlášek. Jo. Postupně, prosím, pánové. Nezlepte se, ale ty úvahy o tovaryších a podobné věci, to jsou úvahy z počátku 19. století. Ta doba se tak proměnila, že dneska lidé potřebují naopak mít co nejvšeobecnější vzdělání, co nejdelší dobu. Protože člověk... aby ti lidé byli flexibilní, aby měli pokud možno široký základ, na které můžou potom roubovat jednotlivé specializace. Čili úvaha o tom, že budeme zavádět nějaké tovaryše, že budeme zavádět nějaké cechy. No tak ono vám to možná zní trošku staromilsky, kdyby se to vzalo moderně, tak proč ne nakonec? Moderně. Musí to fungovat tak, že v tom vzdělávacím systému vy poskytnete těm lidem dostatečný základ na to, aby v průběhu života se byli schopni přeškolit na několik typů zaměstnání. Pojďme to trošku zrychlit. Poprosím vás o reakci a pak pan Hašek v tomto pořadí, ano? Já bych jenom krátce zareagoval. Já jsem mluvil s ředitelem českých ručiček, což je z úrovně Jihomoravského kraje organizovaná podpora učňovské mládeže a učňovského výchovného systému. A ten právě říkal, za pár let tady nebudeme mít automechaniky, nebudeme tady mít řezníky. A je to člověk, který je z praxe, je z oboru a ví, o čem mluví. Takže já si myslím, že něco podobného, co jsem zmiňoval, by určitě mohlo přinést ten kýžený výsledek a to, co máme všichni v těch programech. Pan Hašek se hlásil už další dobu, prosím. Děkuju. Víte, ten kraj s podnikateli jedná. Ten kraj s podnikateli jedná, má to konkrétní výsledky, například Industry Cluster, což je se skupení jihomoravských významných strojírenských firm, se s námi dohodl na spolupráci ve strojírenském vzdělávání. Kraj podporuje technické vzdělávání. Jaké jsou tam konkrétní výstupy z toho? Konkrétní výstupy. A nebo je to zase hodně dlouhodobé? Ne, není to dlouhodobé. Váže se to právě na jedno z těch center excelence, které by mělo být vybudováno v Kuřimi, a ten cluster, který tam funguje, jsou to konkrétní živé práce, budou si tam typovat ty učně a je předpoklad, že samozřejmě tam vznikne přímá provázanost na trh práce. Podporujeme technické školství už od mateřských škol. To není o povinných dílnách, kde vy jste se báli, jak bude vypadat nějaký výrobek. To je o tom, aby se v těch dětech vzbuzovala zájem o, řekněme, ty technické obory na začátku formou hry. Dneska jsou to desítky mateřských škol na Jižní Moravě. Pokračuje to přes základní školy, kde i ministerstvo školství má dneska program na to, že vznikají dílny, samozřejmě moderně vybavené. Už to nebude jenom o tom ponku, kterého jsme stávali zřejmě všichni v rámci technického vzdělávání někde u svěráku. Už je to i o moderních věcech. Dneska ty děti mají zájem na to přijít třeba k 3D tiskárně, podívat se, co se z ní dá dělat a podobně. A tohle si myslím, že je cesta. Čili konkrétní spolupráce kraje a firm nemusí být vázaná finančně. Ty firmy mají dneska zájem o spolupráci obráceně, že oni dávají nabídky kraji na spolupráci se školami a potom jít už od skutečně mateřské školy až po tu vysokou. Pan Hlavenka se už další dobu hlásil, pak pan Celý, pak pan Cera. V tomto pořadu. Krátce na pana Malečka. Řemeslo nebude mít zlaté dno v případě, kdy perspektivou pro toho učně půjde, že skončí někde na montážní lince Boše nebo Hartmann Rico, ale může být zlaté dno tehdy, když my podpoříme vznik a růst domácího podnikání, inovativního postaveného na technologiích a na technice. Promiňte, ale co by bylo mimochodem špatného na tom, kdyby pracoval u relativně renomovaných zahraničních firm, které jistě jsou dobrými zaměstnavateli? Nebo průměrný plat, což není to zlaté dno, to není prostě atraktivní. My máme... Na mě se nedívejte u toho. Ano. Dobře. Děkuju. Pan Celý se hlásil, prosím. Já jenom poznámku. Neznám střední školu, která by neměla několik partnerů, myslím v Jihomoravském kraji, která by neměla několik partnerů z
té business sféry. Otázkou je ale, co to partnerství reálně konkrétně přináší, co to jak přináší? Je naplněno. Samozřejmě ty studenti chodí na praxi i třeba k těm zaměstnavatelům. Vynikající způsob by bylo, kdyby chodili přímo špičkoví pedagogové, nebo spíš pedagogové mistři nebo odborníci z těch firm, tak jak to je v Německu, učit i do těchto našich škol. A konkrétní výsledky jsou takové, že ty silnější ekonomické firmy jsou schopni zasponzorovat nejenom opravu těch škol vybavení, ale mám pocit, že za poslední roky Jihomoravský kraj se velmi snažil v této věci. Konec konců v té reportáži byla zmiňovaná například střední škola z Vyškova. Tam jsme investovali jenom za posledních 4 roky asi 40 milionů korun. To znamená to vybavení, když srovnám, když já jsem se učil na strojích z 30. let a dnes, na čem se mohou učit dnešní studenti, tak je naprosto odlišné. Pane Cerho, vy jste mě žádal o reakci, pak pan Pojezdný, v tomto pořadí, prosím. My tady hovoříme zejména o, že je problém učňovské školství, ale já bych připomenul, že velkým problémem je střední odborné školství. My máme 40% středních odborných škol a ti studenti nepokračují potom ve svém oboru například, že skončí jako průmyslováci a jdou prakticky 70% středoškoláků, 30% gymnázií a 40% z odborných škol. A je problém ten, že například uvedu příklad chemická průmyslovka, znám firmu, která chemickou firmu, která žádá průmyslováky, má jich nedostatek. A problém je ten, že ti průmyslováci jdou na vysokou a spousta z nich třeba po druhém ročníku odejde na nějakou jinou školu, protože máme přebytek vysokých škol. To znamená, ten žák úplně zmizí z trhu v té své odbornosti. Není ani středoškolák v oboru chemie, ani vysokoškolák a jde úplně na jiný obor. Pane Pojezdný, vy jste mě žádal o reakci, tak ano, prosím. Ano, chtěl jsem říct, myslím si osobně, že je mylná představa, že šikovní řemeslníci budou přeskakovat z jednoho řemesla na druhé. Myslím si, že je to možnost, aby si vytvořili živnost a pokud to bude šikovný zedník, tesař, truhlář nebo pokrývač anebo kominík, tak může celoživotně v tomto oboru fungovat a nakonec jsou to řemesla, která jsou žádaná od občanů. Pánové, myslím, že o středním technickém učňovském školství bychom mohli mluvit ještě hodně dlouho. Je jasné, že to je téma, které krajem rezonuje. Musím říci, že zas až tak rozporné nebo rozporuplné nebylo. Uvidíme, jestli to druhé téma, které se také týká školství, přinese více rozporů, i když samozřejmě, proč byste se nemohli shodovat. Je tady možná i pak vidět ten případný koaliční potenciál. Tím druhým tématem, které jsme vybrali, je dlouho diskutovaný. Nebo žádáme zastavení nepřipraveného pokusu o inkluzi žáků, kteří na základní školu nemají mentální kapacitu. Troufám si tvrdit, že je to poměrně ostře formulované. Mohli si dovolit toto hodnocení, pane Cerho? Proč a jak chcete zastavit inkluzi? Tak myslím si, že veškeré změny, které chystá ministerstvo školství, že není dostatečně připraveno. A když hovoříme to říkáte tak jako unblock, veškeré změny, které připravuje, tak jsou špatně. No, v rámci té inkluze, to znamená, byl schválen zákon, ještě nejsou prováděcí vyhlášky a tak dále. A vlastně tímto zákony bude likvidovat speciální školství. Což je problém, když jste hovořil o tom, že máme v programu otázku mentálně postižených dětí, tak ta inkluze vlastně přirozeně probíhá. Dneska na základních školách jsou žáci se speciálními vzdělávacími potřebami. A pokud tam začleníme žáky s mentálním postižením, tak jak hovoří pedagogové nebo i rodiče, třeba do 4. letnice toho prvního ročníku to může být ještě v pořádku, ale potom už ten žák nestačí, začne být ostrkován a je to velký problém a potom ty rodiče žádají znovu třeba, aby se vrátil do speciální školy a to už je pozdě a navíc ty speciální školy se třeba zruší. Myslíme si, že to není prospěšné ani pro to dítě, ani pro ty ostatní děti. A krajský program
Ne, vyvraťte mi to, pane Celý. Nesouhlasíme s tím, že by se handicapované děti měly vzdělávat odděleně od zdravých dětí. Naopak v rámci family friendly politiky prosazujeme mimo jiné rovný přístup ke vzdělání, včetně integrace dětí se zdravotním postižením do normálního života. Ale také tam je. Nepodporujeme plošnou inkluzi prosazovanou ministerstvem školství. Jak tyhle dvě věci jdou dohromady? Ono je to docela prosté, protože ten původní návrh z ministerstva školství vyzníval spíše takto, že zrušíme speciální školy. A to vzbudilo, bych řekl, paniku téměř, nejenom mezi učiteli a mezi kraji, ale zejména mezi rodiči těchto dětí. Protože by to měli být zejména rodiče, kteří chápou, vnímají své děti, vnímají jejich potřeby a oni za ně jsou zodpovědní. A oni by měli mít právo volby. To znamená, zcela jednoznačně stojíme i za zachováním speciálního školství. Já jsem na to téma mluvil s mnoha řediteli těchto škol. A přesně tak, jak tady říkal pan kolega Cera, rozdíl je v tom, na tom prvním stupni těch základních škol, kdy ty děti se poměrně vnímají jinak, než na tom druhém stupni. Kdy už potom nestačí mnozí ty handicapované děti té konkurenci, cítí se méně cení. A toto je zpětná vazba, kterou já mám přímo z těchto speciálních škol. Pane Šimku, krajský program ANO 2011 naopak říká, inkluzi a společné vzdělávání dětí na všech stupních tam, kde zrovna tento konkrétní výhodný případ. Tak já bych chtěl jasně říct, že speciální školství v České republice si myslím, že bylo na výborné úrovni. Speciální pedagogika si myslím, že zabírala význam roli v pedagogických fakultách. A my jsme měli toho speciální školství na skutečně dobré úrovni. Ale podporujete inkluzi? Samozřejmě, ale tam, kde na to budeme připraveni. Ty školy všechny na to připraveny nejsou. Musíme jasně říct, že kde mají dobré pedagogy, kde mají dobré asistenty, kde mají k tomu vlastně vytvořené pomůcky, tak tam to, myslím, fungovat bude. Na druhé straně, kde ta škola není úplně bych řekl, připravená, tam to bude problém. A není to jenom inkluze, ale samozřejmě je to problém, a o tom se třeba nemluví, na dané děti. Je tady spousta nadaných dětí, které také musí chodit do normální školy a vlastně se tam nějakým způsobem nejsou schopni projevit. Pane Hlavenko, Zelení a Piráti mají v krajském programu, že poskytnou podporu ředitelkám a ředitelům škol v souvislosti s novelou školského zákona, především právě v oblasti inkluzivního vzdělávání. Co znamená konkrétně podpora? Ano. Já si teda především chtěl říct, že z té inkluze se dělá hrozivý strašák, jako kdyby to bylo pomalu největší problém školství, to zajisté není. A já jsem na to téma taky hovořil s řadou učitelů, sám jsem konec konců domova. Když v té třídě je jeden žák, který je, řekněme, trošku pozadu, nebo jak to nazvat, dobrý učitel se s tím poradí a ten žák přece nám něco chytne od těch lepších. Ta škola neučí jenom to, aby si žáci pamatovali, kolik má stonožka nožek, ale učí, má velice důležitou socializační funkci. Váš názor na inkluzi je jasný, ale mě zajímala ta podpora. Já dám příklad. Ano. Třeba ve Znojmě se připravují na inkluzi tak, že rekonstrukce tamní školy má stát přibližně 40 milionů, většina peněz má přijít z EU, zbytek zaplatí stát, město. Měl by se třeba i kraj tady na tom podílet? Je to ta podpora, o které vy mluvíte ve vašem programu? Ta podpora, on konec konců i definoval v tom ministerském programu a zase to není nic nového pod sluncem. Vidíme to ve Finsku třeba, které je chváleno za pedagogický systém. Tam, kde je to potřeba, je speciální pedagog, který pomáhá těm inkludovaným žákům jít dopředu. Tam je ten pedagog vpředu, který jde střídu a je tam ten pedagog vzadu, který pomáhá těm dětem, kde ta pomoc je potřeba. Takže je to především tady v této pedagogické pomoci, kde nemusí ty žáci, já si myslím, abych opravdu rád zdůraznil jednu věc. Pokud skoncentrujete slabší žáky nebo mentálně slabší do jedné třídy, tak oni spíše společně klesnou. Pokud je dáte nebo rozptýlíte, a opravdu hovořím o minimálním množství, to je jeden žák na třídu a podobně, k těm lepším, oni od nich něco chytnou. A to je vlastně podstata, proč se dělá inkluze. Pane Hašku, zaměříme se i na žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Dovolíte-li druhou otázku, jaký je váš náhled na inkluzi, který připravila vaše stranická i regionální kolegyně paní ministryně Valachová? Já to otočím a začnu tou inkluzí. Z inkluze se tady udělal zbytečný démon. Chytli se toho bulvární noviny, Blesk psal o inkluzi každý den, za týden celý národ byl expertem na inkluzi, tak jako když je mistrovství světa v hokeji, tak všichni můžou trénovat národní manšaft a potom nadávají, jak ta hra na ledě vypadá. Ve skutečnosti, už to tady říkal Roman Celý,
celým základem je svoboda volby těch rodičů. Takže já bych rád řekl, že v celé České republice se ten strašák inkluze týká na začátku školního roku necelých 200 dětí. Opakuji to číslo, 200 dětí v celé České republice. Já jsem také mluvil s řadou ředitelů, protože kraj je zřizovatelem speciální školy. Já jsem ty školy navštívil. My jsme jako jediný kraj v České republice, který třeba zřizuje speciální základní školu pro autistické děti. Máme tady řadu škol právě pro lidi, pro mladé lidi, děti, které mají nějaké problémy, včetně zdravotních, mentálních. A já jsem proti tomu, aby se ty školy rušily. Čili jde o rozumné investování a samozřejmě celý problém inkluze je podle mě v tom, jak se stát, protože tento systém musí být určen z úrovně centrální vlády, to si nemůže řešit každá krajská reprezentace samostatně v České republice. Nebude tady 14 inkluzivních systémů, tak musí najít finance na to, aby ty věci, které definuje legislativa, se postupně dostaly do praxe. Promiňte, ale nesmí to být šokovým... Ta tolik kritizovaná legislativa z dílny vaší stranické kolegyně je podle vás v pořádku? Ona byla nakonec upravená, byla upravená i díky tlaku krajů. Hejtmani v téhleté věci odpracovali kus práce, my jsme se dohodli se Svazem města a obcí a přistupovali jsme k téhle věci společně a s ministryní Valachovou jsme se domluvili a já znova opakuji. V České republice slovy 200 dětí. Pan Vytula chtěl reagovat, prosím. Já mám v kantoře v rodině 3 kantory. Musím říct, že inkluze je opravdu strašák pro ty kantory. To je prostě problém. Proč? Ale se bojí, že nebudou těmi dobrými kantory? Ne, oni už kantory, je mají dneska, to... oni už dneska, no to není. Oni dneska mají už ty děti, kteří jsou třeba lehce mentálně postiženi, je mají ve třídách a musí s nimi pracovat a musím říct, že to není vůbec jednoduché. Ale to asi nikdo netvrdí ani. Ten důvod, to je ono totiž zase tady došlo k takovému socialistickému plánování, prostě se řeklo, budeme dělat inkluzi, my to přikážeme a pak to půjde. Ten problém je někde jinde. Ten problém je v tom, co třeba ve Finsku vyřešili, když si někdy před 20 lety jim vyšly testy, PISA testy, že klesá prostě kvalita vzdělávání, tak si sedli, vzali obrovský balík peněz z rozpočtu, přidali ho do školství. Udělali to, že se výrazně zmenšili třídy, protože učit ve třídě, která má 15 dětí a máte tam k dispozici asistenta, tak v ten okamžik vám to funguje. V momentě, kdy tam máte 25 dětí a máte tam někoho, komu musíte zařizovat inkluzi, tak je to skoro neukočírovatelné. Čili tohle řešení není na kraji, to je bohužel na státu a je na státu, aby když chce, aby ta inkluze probíhala, já si myslím, že to je správně, tak do toho vrazit ty peníze, které jsou na to potřeba. A pane Malečku, vy jste ještě k téhle otázce se nevyjádřil, tak vás poprosím o stručnou reakci a pak i pana Pojezného. Prosím. Já velice stručně, tady jsem mluvil o tom, jestli speciální školství zrušit nebo ne. Já bych chtěl uvést jeden konkrétní příklad. Příklad u nás Brna, výborná škola pro zdravotně postižené Geminy a ta má problém v podstatě v tom, že ta inkluze, to zařazování těch méně handicapovaných dětí do běžného školství už probíhá podle těch údajů Jihomoravského kraje. V roce 11 to bylo 71, v roce 15 1300 dětí a konkrétně ta škola Geminy teď začíná mít problém, že zřizovatel Jihomoravský kraj říká, pokud nebudete plně naplnění, jste před zrušením a ona samozřejmě nemá té klientely není tolik, ale přitom je to kvalitní škola, která vyvíjí i nějakou činnost směrem k té komunitě. Pan Hašek kroutí výrazně hlavu, tak poprosím o velmi, ale velmi krátkou reakci. Já to řeknu jednoduše a může to potvrdit nebo vyvrátit tady Roman Celý, který se účastní rad kraje. Nikdy nepadlo v radě kraje jediné slovo o tom, že bychom uvažovali o zrušení této speciální školy. Čili já bych velmi prosil, aby tady nedocházelo k používání nějakých nepodložených argumentů, že se něco někde říká, někdo něco říká. Kraj a vedení kraje nepočítá s tím, že by tato škola měla být zrušena. Pan Pojezdný se hlásil také o slovo, prosím. Ano, chtěl jsem reagovat. Myslím si osobně, že speciální školství to byl velký bombónek naší pedagogiky. My jsme byli jedni z průkopníků už dávno v minulosti, už v 19. století, kteří s tímto začali. A ta úroveň byla opravdu světová. To, že došlo zhruba v roce 1998 až 2000, řekl bych, částečné likvidaci jednotlivých oborů, ať už pro slepé, hluché, tělesně postižené, anebo mentálně postižené, tak to jsme viděli dost nešťastně. Bohužel neříkejme inkluze, ale společné vzdělávání, aspoň tak je to správně, tak tohle společné vzdělávání není nikde ověřeno a nebylo vyzkoušeno. A pokud by rodiče měli možnost se sami rozhodnout, zda dají dítě do speciální školy anebo zůstane na základní škole běžné, tak by to bylo v pořádku, ale bohužel to tak není. A neumožňuje to ani tento školský zákon.
Od středního školství přes školství základní se dostáváme k předškolním zařízením, tedy k otázce, kterou jsme také v rámci šetření na Jižní Moravě položili respondentům v tomto regionu. Měl nebo neměl by stát garantovat místo ve školkách? Jihomoravský kraj se potýkal s problémy nedostatku míst ve školkách a nějakých 84% lidí si myslí, že by kraj měl garantovat místa ve školkách nejpozději od 3 let. Většinou se lidé překlání k tomu, že by měl garantovat právě od těch 3 let. A samozřejmě to požadují lidé, kteří mají ty děti zhruba v tom klíčovém věku, často ženy, vzdělanější lidé. A je zajímavé, že se ukazuje, že zejména u těch, dejme tomu, sociálně znevýhodněných dětí to absolvování 2 nebo více let ve školce výrazně zvyšuje školství a později v životě, takže to má ta školka v některých případech, v některých částech společnosti má i pozitivní dopady na budoucí život. Místa ve školkách, to je určitě velké téma, palčivé téma. V celorepublikovém programu ODS, pane Cerho, je dokonce zrušení ideologických projektů ministryně Valachové povinného předškolního vzdělávání. Čili ne garantované místo, ale dokonce vůbec žádné místo. Trošku to říkám s nadsázkou. Trošku to říkáte s nadsázkou, ale v tom příspěvku, jak to zaznělo, tak tam bylo trošku kompetenčně to špatně řečeno, protože co se týká mateřských školek, tak zřizují města a obce, takže ty nějakým způsobem zabezpečují tento chod. V současné době vlastně je spíše nedostatek míst ve školkách. To znamená, že ti občané samozřejmě právě nějakým způsobem na toto reagují. Ministerstvo školství vlastně připravuje legislativu, že od roku 2020 budou obce povinny přijímat dokonce 2leté děti. A to samozřejmě pro ty obce může být velký problém, protože ty kapacity nemají. A řekl bych, že je také problém ten, že ministerstvo školství schválí nějaký zákon a má v prosinci být vypsán dotační titul na výstavbu případně mateřských školek a přitom ještě není jasné, jaké. A myslíme si, že to mateřské školky opravdu v tom terénu největší problém v Jihomoravském kraji právě zřejmě ve městě Brně, to znamená tam, kde je velká zástavba a mnoho mladých lidí. Když se podíváme na ten graf, tak je pravda, že podpora garance míst nejpozději od 3 let je tedy na tom nejlépe. A navíc prochází napříč sociálními a voličskými skupinami podle toho šetření. Takže, pánové, tady je ta otázka, jestli opravdu by měl někdo garantovat to místo ve školce. Zajímá mě, co si o tom myslíte vy, pane Šimku, a hnutí ANO. Z toho grafu je jasně patrné, že dochází vlastně k novému fenoménu, protože vlastně rodiny dávají děti už od 2 let, což dřív nebylo. Dřív bylo standardně od 3 let, těch 27%, je to vlastně třetina. Ale byly jesle. Byly jesle, ale samozřejmě jesle byly trošku jiné zařízení. Tady zaznělo a zcela správně, že je to věcí města a obcí. Ty obce a města většinou zapomínají na to, když si staví své satelity, když si staví svoje sídliště, že by tam měla taky být nějaká vybavenost. A o ty děti ta péče samozřejmě by měla být prvořada. Nicméně ta garance místa ve školkách, to je tedy graf, proti kterému troufám si tvrdit se politicky, protože jsou to voliči, kteří takto odpovídají, se asi politicky docela Myslíme si taky, že pokud je zájem rodičů o předškolní výchovu, tak by měla být garantována státem. A to naprosto plně. A pokud se jedná o ty děti do 3 let, od 2 do 3 let, jak jste říkal, bývaly to dříve jesličky, to je trošku jiná péče. My s tím souhlasíme, ale měly by to opět dělat dětské sestry, tak jak tomu bývalo dřív. Sestry? Já tedy, když dovolíte moji osobní zkušenost, můj syn šel ve 2 letech do školky a myslím, že mu to docela prospělo. Ano, ale... A sestry tam nebyly tedy? Je to možné, ale dříve tuto výchovu dělali dětské zdravotní sestry. Já vím, proto se na to ptám, je to myslíme si, že je to v pořádku, protože výchova od 2 do 3 let je trošičku jináčí než od těch 3, protože tam je opravdu trošku ten rozvoj dítěte poměrně velký za ten rok. Sociální demokracie říká ve svém programu, pane Hašku, že je proti rušení škol a mateřských školek. Kdo chce rušit školky v kraji?
Tak proti rušení školek tam bylo myšleno spíš to, aby neklesal jejich počet. On roste. Ta místa ve školkách za posledních 5 let jich přibylo mimochodem 7 000 krají, ale stále je to málo. Já si myslím, že jestli stát určil zákonem, že v roce 2020 má být povinnost přijímat děti určitého věku, a prosím, ať je předmětem pak debaty, jestli od 2 let, od 3 let, tak stát musí zabezpečit pro obce také předpoklady, aby to šlo naplnit. To znamená, v tomto případě jsou to dotační programy, ať už buď z ministerstva školství, ministerstva pro místní rozvoj nebo třeba ministerstva financí. Otázkou je, zda by se na nich měl spolu podílet Jihomoravský kraj. Já myslím, že částečnou pomocí v řešení té situace, protože prodávají lidi od 2 let děti do školek, protože chtějí do práce. Bojí se o zaměstnání, aby nepřišli o místa. Takže řešením jsou i firemní mateřské školky. Pokud budou mít jasný standard, Jihomoravský kraj šel příkladem a krajský úřad má dneska firemní mateřskou školku, kde je otevřeno 5 tříd. To znamená, je to pro 120 dětí. My jsme dokonce tu třídu otevřeli i mimo úřednic, také například policistkám nebo hasičkám. A já si myslím, že pokud by byla dohoda na tom, že ta strategie povede dvojstupňovně, tedy financování státem, anebo podpora vzniku firemních mateřských škol, tak i to by toto by pomohlo. Já jenom, abych vás genderově dovyvážil, určitě jste to otevřeli i policistům a hasičům. Samozřejmě rodičům. Rodičům. Tak, děkuji. Tak. Promiňte, že jsem vás opravil. Vy jste se smál, pane Vitulo. Pousmíval. Takhle. Ten problém je samozřejmě v tom, že na mateřských školkách i zatímco ve školách jste schopni s nějakým předstihem predikovat, jak se budou měnit počty dětí, řekl bych s dostatečně velkým předstihem, abyste tomu mohl přizpůsobit kapacity, tak u mateřských školek je to tak, že tam ta demografická křivka se nějak vyvíjí a vy na to musíte reagovat velmi rychle. Čili já se domnívám, a tady k mému údivu souhlasím s hejtmanem Haškem, že by bylo dobré otevřít ten prostor ještě víc pro firemní školky, protože ty firmy se tomu daleko rychleji přizpůsobí a v okamžiku, kdy ta potřeba klesne, tak to zase můžou zavřít. Ve městech je to o hodně složitější, to město, když vybuduje tu kapacitu, pak ji zase zruší. A pak bych možná ještě apeloval na jednu drobnou věc, aby stát přistupoval k tomu budování školek rozumně. Nám teďka vyřadili, možná to snad doufám dostaneme zpátky, projekt na školku, protože jsme neměli stavební povolení na schodek. Tak jim vysvětlujeme, že na stavební povolení na schodek je blbost, že to není potřeba, tak se budeme snažit vrátit to zpátky. Čili ten stát, když chce, aby se ty školky budovaly, tak by měl být trošku normální a pouštět ty peníze rozumným způsobem. Pane Celý, jaký je recept KDU-ČSL na to, aby ve školkách bylo dost míst v kraji? Tak prvně bych řekl, že Jihomoravský kraj jako jediný kraj v České republice má také mezi prioritami rodinou nebo pro rodinnou politiku. To je celý soubor opatření, kam samozřejmě i to předškolní vzdělávání spadá. Pokud chceme, aby se nám rodilo více dětí, aby se tedy maminky zejména nebály o svoji práci, tak jim to musíme umožnit. Takže já jsem jednoznačně pro. A co proto dělá Jihomoravský kraj, tak nejenom, že financujeme rozšiřování kapacit mateřských i základních škol, zejména ve venkovských oblastech, ročně to 50 milionů korun, které dáváme na program rozvoje venkova, tak jsou to další miliony korun i na alternativní formy. Že ten problém je zejména v městě Brně, které se vylidňuje postupně do okolí. A ta poptávka je i po alternativních možnostech hlídání dětí, jako jsou dětské skupiny. Ročně my jako kraj financujeme tyto dětské skupiny částkou 2 miliony korun. A pak je zde ještě další alternativa, to jsou lesní mateřské školky. A to je velmi dobře, že se také zařídí. Lesní, tak pan Hlavenka za Zelené a Piráty začal velmi pokyvovat hlavou. To bylo úplně přesně tak, v tu vteřinu. Přesně, jak to mám dvě poznámky. První, trochu bych tady nesouhlasil s kolegou. Ta populační křivka se dá předvídat poměrně dobře. Průměrná porodnost na matku je číslo, které je známé, které se příliš časem nemění. Věk, kdy matky rodí, rovně se to v časem nemění. A to, že nám tady přichází populační křivka těch tzv. Dětí, husákových dětí, to se věděla dlouhá léta dopředu a koneckonců se na to i upozorňovalo. A tady si myslím, že stát, ať už jakoby na všech úrovních, tam, kde je zřizovatelem, zareagoval hrozně pozdě. A vlastně začalo už jenom hasit požár, když se zjistilo, pomoc není kam umístit děti. To se dalo předvídat a řešit dříve. Teď mám pocit, že ta vlna pomalu dochází a přesouvá se do škol a zřizují se nám školky pro v podstatě odcházející tuto vlnu. A druhá věc, tady samozřejmě naprosto souhlasím s panem kolegou, a je to jedna z věcí, kterou my propagujeme dlouhodobě a prosazujeme, pestrost nabídky. To znamená nejenom ty pořád stejné státní školy, ale jak jste říkal, lesní školky, domácí školky, firemní školky, zpestří tu nabídku a učiní taky flexibilnější, protože se relativně snáze zřizují a pak, když třeba odezní populační vlna, relativně snadno se zase redukují nebo ruší.
Dobře, ještě pane Malečku, vás poprosím o reakci na školky, protože jste ještě v tomhle bloku nemluvil. Děkuji za slovo, já bych rád něco řekl. Mě překvapilo, že to téma populační křivky tady zaznělo až teďka na konci. Myslím si také, že populační křivka se dá predikovat, víme, kolik dětí se rodí, ale co je pro mě důležité, ten spot hovořil o nějakých číslech, bylo u nás na městské části, městská část má 47 tisíc obyvatel, v posledních 4 letech jsme měli velké převisy. Letos je to první rok, kdy máme všechny děti ve školkách umístěny a ta populační křivka opravdu, a ví se o tom, přesouvá se na první stupně škol, takže je otázka tam, kde byly už ty kapacity navýšeny, jestli je potřeba budovat nové školky. Stejně tak, když jsem hovořil s dalšími starosty z obcí a měst Jihomoravského kraje, tak ve velké většině říkali, že mají ve školkách kapacitu dostatečnou a že se jim přesouvají ti žáci na ty první stupně. Takže nemyslím si, že by to bylo až tak dramatické s tím nedostatkem míst ve školkách. A my se v dnešní jihomoravské krajské předvolební televizní debatě přesouváme k tématu číslo 2. K informovanosti. Podle řady obyvatel oslovených naším šetřením špatné informovanosti obyvatel kraje o dění v tomto regionu. Schvalování rozpočtu, rozdělování dotací nebo rozhodování o stavbách a opravách. Zastupitelé v těchto lavicích rozhodují o chodu celého kraje. Na to, jak se může přijít podívat i veřejnost. Sledovat jednání můžou obyvatelé z galerie. V průměru se přijde podívat 10 lidí. Svého práva přihlásit se online se projednávání a hlasování nepřenáší. Na co se obyvatelé na internetu podívat můžou, je rozpočet. Přes jednoduché rozhraní se dá prokliknout až k jednotlivým položkám. Hned je tak jasně vidět, za co a kolik kraj utrácí a kde naopak peníze získává. Z domova taky obyvatelé můžou nahlédnout do smluv uzavíraných krajem. V registru jsou ale zveřejněné jen ty ze zákona povinné. O své práci kraj obyvatele neinformuje skrz vlastní televizi, rádio ani noviny. Nemá je. Jediné médium, které zasílal do všech domácností, listy Jižní Moravy, zrušil v roce 2012. Neviděli jsme v tom ten velký účinek. Pořádáme tiskové konference, vydáváme tiskové zprávy, máme webové stránky, máme facebookové stránky. S propagací měla pomáhat i tisková mluvčí Lucie Proutníková. Nedávno se ale ukázalo, že byla falešná a skrývala se za ní kontroverzní lobbystka Jana Mrencová. Kraj informuje lidi dostatečně o tom, co dělá, co má v plánu, co by... Ne, myslím si, že málo. Nedostatečně, podle mého. Co nedá ten výbor jako tady obecní úřad, tak to nevím. Tak asi to nikde není. Ve chvíli, kdy já jako normální člověk si otevřu portál Jihomoravského kraje, tak mě to velmi pravděpodobně odradí. Proč? Protože je to naprosto nepřehledné. Těch informací je tam strašně moc. Jsou pomíchané napříč všemi různými cílovými skupinami. Velmi důležité je informování obyvatel v případě nebezpečí. Požár v Bzenci a Dolních Věstonicích před 2 lety nebo 10 tun nebezpečných chemikálií nalezených letos v rodinném domě v Nedvědici. Že jste během té doby měl dostatek informací? Jo. Krajský úřad se pro podobné situace pokusil zavést systém varovných SMS zpráv. Pro malý zájem lidí ho ale po krátkém čase zrušil. Veronika Kinčlová, Česká televize. A jako obvykle v těchto krajských debatách ještě do vysvětlení k tomuto tématu a k tomuto průzkumu od sociologa Daniela Prokopa. Ten výzkum, co jsme dělali, se konal na jaře, ještě předtím, než vrcholila kauza paní Mrencové a informování vlastně hejtmanství kraje, takže to se tam neprojevilo, nicméně už předtím byly nějaké kauzy, které se týkaly třeba otevřenosti informování o auditech a část obyvatel to vnímá docela citlivě, podle nějakých 25% je to zásadní problém toho kraje a podle dalších 10% je to středně důležitý problém toho kraje, což je taky jako nadprůměr v České republice, takhle silně pocitovat transparent. Na krajích jako problém. Daniel Prokop to dovysvětlil, řekl hlavně tu časovou souvislost nebo spíš nesouvislost, tedy to, že kauza údajné mluvčí paní Proutníkové či Mrencové nijak nezasahovala do tohoto průzkumu. Pane Hašku, musím se obrátit teď na vás a zeptám se přímo, jak je možné, že za vás mluvila mluvčí, kterou neznáte?
Tak je logické, že se obracíte napřed na mě a nepochybuji, že také soupeři se k tomu vyjádří. Já musím pro veřejnost jasně říct, reálně Jihomoravský kraj zrušil v roce 2012, jak už jste uvedli, krajsky vydávané noviny. Ty si lidé dávali možná do sběru, možná s nimi podpalovali kotle a ty stály 9 milionů korun ročně. Jak to souvisí s mluvčí, kterou neznáte? My jsme samozřejmě také řešili, jakým způsobem zajistí kraj svoje PR a medializaci. My nemáme televizi, my nemáme noviny jako statutární město Brno nebo řada měst a obcí na Jižní Moravě, takže jsme navázali kontakt s marketingovou agenturou Profil. To je agentura, která je spojovaná také s jménem paní Mrencové. A tato agentura na základě řádných smluv, což prověřil i kontrolní výbor zastupitelstva a vzalo na vědomí celé krajské zastupitelstvo minulý týden bez jakéhokoliv problému, tak tato agentura nám poskytovala mediální služby. V rámci toho se přišlo na to, že agentura rozesílala nějaké zprávy, nebo pravděpodobně z této agentury byly rozesílány zprávy jménem Lucie Proutníkové. Nikdy s osobou tohoto jména Jihomoravský kraj neměl uzavřenou žádnou smlouvu. Dobře, ale pokud to šlo z této firmy, tak to tedy ta firma nebo paní Proutníková Mrencová dělala o své vůli, proti vaší vůli? Podívejte, dělala to každopádně bez našeho vědomí, určitě souhlasu. A já nevím, proč takovýmto způsobem ta agentura postupovala. Ona měla stejný problém být s jiným jménem a příjmením ve vztahu ke KSČM, kde také poskytovala nějaké mediální služby. A já z tohoto místa lidem, kterých se to dotklo, se musím ještě jednou omluvit. Prostě kraj na základě jasné... ...to chvíli prověřuje také policie, tak... Což jste rád? Ano, jsem rád. A říkám to tady, že jsem rád, protože lidé, kteří kolem této věci napovídali do novin spoustu věcí, tak je pravděpodobně budou znova opakovat při policejních výsleších. A já se těším na to, že se ukáže, jak je to doopravdy. Čili dobrá. Ať to zakončím, Jihomoravský kraj se staral o svoji prezentaci. Možná teď díky téhle agentuře ta prezentace je pošramocená. Já se lidem omlouvám za to, že tady vznikla takováto pseudokauza s paní Mrencovou, ale já s paní Proutníkovou. Nicméně trvám na tom, že Jihomoravský kraj neporušil zákon. A jenom jednoduchá statistika. Od roku 2010 do roku 2016 se zpráv s jménem a příjmením mým, tedy Michal Hašek, objevilo zhruba 25 tisíc. Víte, kolik jich odeslala ta imaginární Proutníková? Asi 30. Tak jenom, aby jsme si uvědomili hloubku toho problému. Ale i kdyby byla, i kdyby a skončili, jenom, skončili ale, i kdyby v roce byla, 2013. I kdyby byla jenom 2014, jedna ta zpráva, 15, tak pořád 15, mě připadá 16. zvláštní, že někdo za vás mluví, koho vy neznáte. S trochou nadsázky je to, jako kdyby pan prezident řekl, že nezná Jiřího Ovčáčka. Ale no, já teď tu nadsázku dokončím. Nadsázku a teď si vemte, dovolil. Že tohle to brala všechna česká média, včetně ČTK, včetně České televize. A o tom, že agentura paní Mrencové fungovala desítky let profesionálně, víte i vy. My jsme se potkávali spolu na společenských akcích, které jste také uváděl, nebo jste se jich účastnil. Za Českou televizi. Za Českou televizi. A je to agentura, která byla partnerem také České televize. A 10 let Česká televize vysílala například soutěž Misis, na které já jsem potkával špičky české politiky, biskupy, špičky českého biznisu. K tomu tématu, které s tím ale souvisí. Prosím vás teď už o velmi stručnou reakci, pane Hašku. Berete to jako poučení, že by kraj neměl najímat, obecně neměl najímat externí firmu na podobné služby? Prosím o jasnou odpověď. Podívejte se. Pokud to zakáže zákon celé veřejné správy, ať to nedělá nikdo. Ať takové poradce nemají zajímá, ministerstva. Vy jste se omluvil, tak mě zajímá ne, váš. Podívejte se. Jsi z toho poučení. Podívejte se. U nás jsme snížili počet zaměstnanců tiskového oddělení z 6 na 3. V Brně na magistrátě jich mají 11. A pokud to zákon zakáže, tak potom si třeba nebude moc najímat takové lidi ani ministerstvo financí, kde například jenom kampaň na EET teď stojí přes 20 milionů korun. Pan Vytula se hlásil a já bych, pánové, vám tady všem adresoval tu otázku, jestli je vhodné, aby kraj obecně, a pojďme už prosím od této kauzy, najímal nebo nenajímal na podobné služby někoho na externo takzvaně. Já myslím, že ono je to celkem jedno, jestli máte někoho na externo. To není tak důležitá role, nebo není tak důležitá věc. Důležité je, jaké informace, jakým způsobem se dostávají ven. A já bych tady panu Haškovi řekl, že on říkal, že tam nebylo nic nelegálního, tak já mu řeknu, co dělají nelegálního. My jsme se teď dívali do databáze zveřejňování smluv a Správa údržba silnic Jihomoravského kraje CEJSA do dneška nezveřejnila jedinou smlouvu, kterou podle zákona má zveřejňovat od 30.6. Takže buď se tam nic neděje, a nebo postupujete prosím, proti zákonu. Pan Haška o rychlou reakci, ale ať se dostanou ke slovu další. Já samozřejmě tuhle informaci slyším tady prvně od vás. Nezazněla ani na minulém schůzi zastupitelstva minulý týden, čili já si ji rád nechám prověřit a pokud pochybila CEJSA nebo Správa údržba silnic, tak to samozřejmě vedení kraje. ODS, kdyby byla ve vedení kraje, tak by najímala na tyto služby někoho externího?
Já bych odpověděl obecně. Myslím si, že kraj, pokud si najímá nějaké externí služby, a to nemusí být jenom PR agentura, ale můžou to být třeba právní služby a tak dále, tak by je měl najímat pouze v případě, pokud nemá k tomu odborný aparát na krajském úřadě. Takže když třeba řeknu, uvedl jsem ten příklad právní služby, myslím si, že je tam právní oddělení, takže právní služby to by muselo být jenom třeba ve výjimečných případech. Pane Hlavenko, váš názor na případné externí, jak se moudně říká, outsourcování těchto služeb? To je jedno. Toto opravdu není důležité. A jakoby tady tím případem Merencova, Proutníkova, kterým se myslím baví celá republika, se zamlžuje ten problém. Ten problém je prostě netransparentnost krajského úřadu. Tomu se hned dostaneme. Podstatná věc. Tomu se hned dostaneme. Mě zajímalo váš interní názor na to, jestli by něco takového mělo být nebo nemělo být. Je to jedno, nicméně, pokud má kraj interní oddělení, není důvod, aby to zadával externě. Je ale možné, že se rozhodne tuto činnost zadat externím profesionálu. Ani jedno není jakoby špatně. Nicméně malý interní oddělení, už je to takové trošku divné, proč tedy vlastně volit ještě nějakou externí agenturu. Pane Malečku, váš názor na to, jestli kdybyste byli ve vedení kraje, jestli byste ty služby si najímali, nebo jestli byste měli vlastní, vámi placený aparát v domě, tak říkajíc. Myslím si, že je to možná také jedno, bylo by to případ od případu, pokud bychom takovou agenturu najímali, no tak muselo by to být prověřeno, muselo by to projít kolektivním orgánem a nějakým jak ta agentura pracuje a jaké má výsledky. Skoro ve všech vašich programech, pánové, jsou slova o transparentnosti, o tom, že by kraj měl být průhlednější, nebo vedení kraje, že by mělo fungovat průhledněji. To jsou názory, které opravdu jsou relativně průřezové, možná i proto rezonovaly v tom průzkumu a možná i proto je to dnešní téma. Ale u vás, pane Šimku, bych řekl, že ještě tam je možná nějaká osobní rovina, protože ve vašem krajském programu je vadí nám i určitá dnes již pomalu zažitá arogance vedení krajského úřadu, které bychom velmi rádi učinili přítrž. Co je konkrétně míněno, a ptám se i vás, který na krajském úřadě léta působil ve vysoké manažerské funkci? Tak jak tady zazněl pan Hašek velmi briskně a pelinule, nám tady vysvětlil, jak ta kauza s paní Merencovou byla. Je to v podstatě velmi zajímavé. On se tu situaci omluvil. Omluvil, protože samozřejmě před asi dvěmi měsíci, kdy ta kauza začala, tak mluvil trošku jinak. A to je ta otevřenost, která tady v podstatě chybí, ale já bych řekl. A ta arogance, o které vy mluvíte ve vašem programu? Ta arogance je třeba případ letiště, audit letiště. Audit letiště začal v roce 2014, dostal se vlastně na stůl a ještě nevíme úplně jasně, v jaké podobě. Tady od doby, kdy vy jste odešel z té funkce šéfa kanceláře hejtmana, tak teprve tehdy začala ta arogance. Dalo by se to tak říct. Dobře. Pan Hašek na to bude prosím reagovat, ale pan Hašku, měl jste už hodně času. Já nebudu osobní směrem k panu Šimkovi, ale k auditu. Přátelé, vy mě tady mrskáte za to, že já jsem jako hejtman ten audit nechal udělat. Prostě někdo podepsal nějaké smlouvy v roce 2004, já jsem nechal udělat audit. My jsme ho kompletně zveřejnili, tak jak jsme slíbili, kompletně. Ne jak město Brno, které zveřejnilo podívali a do budoucna hodlám opět postupovat tak, že jestli bude nějaký problém, necháme ho odborníky popsat, projedná to vedení kraje a výsledek zveřejníme. Pane Šimku, vy jste chtěl reagovat, prosím stručně, jak se dostaneme dál. Ten audit byl v prvopočátku rok 2009, pak je to rok 2014, pak se to jeden měsíc schvaluje, neschvaluje, pak to jde do rady, nejde to do rady, pak se jeden hejtman za to omluví, pak náměstek se posype hlavu popelem. Takže já si myslím, že kdyby ten audit měli jasně a transparentně ho ukázali, tak problém nebyl. Ale tahle věc v podstatě byla za rok a půl, takže rok a půl vlastně vodili celou Jižní Moravu za nos. Pan Hašek, já s tím totálně nesouhlasím. Ten audit je na webu kraje, každý si ho může stáhnout, přečíst, prohlídnout. Pane Pojezdný, v vašem krajském programu se také mluví o transparentnosti práce krajského úřadu i samosprávných orgánů kraje. Co konkrétně byste udělali, co byste dělali jinak? Vy nejste tedy přímo ve vedení kraje, ale řekněme, že tolerujete tu krajskou koalici. Nejsme ve vedení kraje, ale v každém případě není to tak, pane Vitulo. Co jste říkal, pane Vitulo, o té smlouvě? Oni mají podepsanou smlouvu. Máme podepsanou smlouvu o spolupráci mezi sociálními demokraty a námi. Ano, to je celkem známá věc. Což je standardní a normální a není to nic. Proto říkám, že tolerujete. Pokračujte, prosím. Samozřejmě, že tu transparentnost chceme udělat ve vztahu k veřejnosti naprosto lepší informovanosti, než je současný webový portál, ale jsme i tak s tím spokojeni, protože máme zde spoustu informací. Reportáži viděli některé osoby, tak to jsou ve směsti, kteří neví, jak kraj vůbec funguje, ale pro nás je důležité.
aby organizace, které chtějí dosáhnout na dotační tituly, je měly k dispozici. Máme zde dotační tituly nejen Jihomoravského kraje, také z Evropské unie a také ty, které dávají ministerstva, respektive vláda. Takže to je velmi dobře. A potěšilo mě to, že spousta organizací, neziskových organizací na tyto dotační tituly reaguje, je tam veliký převis, takže jde vidět, že mezi veřejností to je. Já sám jsem byl dlouhá léta ve sportu a jako sportovec vím, že všechny oddíly bez problémů si na tohle uměli šáhnout, uměli o to zažádat. Dokonce jsem rád, že to došlo do té digitální podoby, která tam byla, a to mě nesmírně potěšilo. Pane Celý, vy na rozdíl od komunistů máte tedy přímou koaliční smlouvu se sociální demokracií ve vedení kraje, tak vás také nechám reagovat na to, jak vy vnímáte tu transparentnost nebo netransparentnost toho, jak kraj informuje nebo neinformuje své občany. Tady se zmiňovalo periodikum List Jižní Moravy. Já tady trošku poupravím současného hejtmana, protože při uzavírání koaliční smlouvy jsme to byli právě my, kteří iniciovali zrušení tohoto periodika, velmi nákladného, a bylo poměrně zaměřené na jednoho člověka, časného hejtmana, nebo i tehdejšího. Když jste se podívali do... Vypadá na koaliční roztržku tedy? To není koaliční, to byl náš podnět, který jsme si přinesli, protože to periodikum, které bylo vydáváno, bylo velmi drahé a já jsem tehdy ještě jako nekrajský zastupitel ho téměř opravdu vždycky tak, házel do koše. Takže promiň, já dám slovo panu Haškovi, ale jenom se zeptám vás, čili to zrušení toho periodika, které tady všichni svorně vydáváte za pozitivní, je tedy vaše zásluha, jestli to chápu správně, tu vaši interpretaci. Byla to koaliční dohoda. No, pane Hašku, já teda musím říct, nechci tady dělat nějakou koaliční roztržku, ale ty Listy Jižní Moravy byly podepsány nebo vznikly smluvně ještě za předchůdce mého, pana Juránka za KDU-ČSL. A ta smlouva byla koncipovaná tak, že v roce 2012 skončila. A my jsme neobnovili tu smlouvu, takže přestali Listy vycházet. Já už si úplně nepamatuji při těch koaličních jednáních, jestli tohle to byl podnět Romana Celého jako nového lídra KDU-ČSL, ale prostě my jsme tu smlouvu ukončili a nechtěli jsme, aby ty Listy dál vycházely. To, že byla takto drahá a neúčinná, tu smlouvu podepisoval můj předchůdce z KDU-ČSL. Sám říkáte, že už si ani nepamatujete, takže ono těžko dohledat, kdo z vás má v tuto chvíli pravdu, pánové, ale máte každý na to jiný názor. Kdy ta smlouva vznikla a kdy skončila, to se dohledat dá. Pánové, to je v demokracii zcela normální, že na to máte jiný názor. To i v koalicích na celostátní úrovni bývá, dokonce i v té vaší na celostátní úrovni to bývá často. Pojďme už od toho. Dokončil. Dobře, ale prosím, velmi tady periodikum, ale o objektivitě informací, o té transparentnosti, že pokud tam máte 10 článků a 9 z nich se týká jednoho člověka, tak je to samozřejmě problém. A ještě jenom zmíním jednu věc, že my máme jakousi, bohužel, to musím konstatovat sebekriticky také, že máme jakýsi zastydlou formu tady té komunikace směrem k veřejnosti. Nám chybí zásadně komunikační strategie. A já pokud dostanu důvěru voličů v tomto případě a budu hejtmanem Jižní Moravy, tak můžu garantovat, že nebudeme mít žádné externí partnery ani z Mariánských lázní a že tato moderní komunikační strategie bude přijata. Řekl bych, konečně se dostáváme k budoucnosti a k tomu, co chcete prosadit. Vy jste chtěl, pane Šimku, reagovat, prosím, velmi stručně. Já jenom a pak na ty Listy Jižní Moravy. 8 let to bylo vlastně Listy KDU-ČSL, pak 4 roky ČSSD, potom se nebyli schopni domluvit, takže v podstatě Listy zrušili. Takže úplně jednoduchá věc. Ale vy jste v té době tam nepracoval? Já jsem tam pracoval, ale já jsem byl úředník, takže já nejsem politik. Vy jste byl úředník, vy jste byl šéf kanceláře a šéf bezpečnosti kraje, to zase není tak málo na úředníka. Zcela určitě ne, je to zajímavá práce. No to asi nepochybně. Stejně jako být ředitelem městské policie v Brně, to je jistě také zajímavé. Zcela určitě, ano. Prestižní. Ano. Pane Hlavenko, ve vašem krajském programu je, budeme prosazovat zveřejňování podkladů jednání zastupitelstva, pořizování přenosů a záznamů jednání zastupitelstva. Zveřejníme všechny smlouvy a budeme informace publikovat podle standardů ověřených dat. Zasadíme se o principy e-participace a tak dále a tak dále. Tam toho hodně, promiňte, že to přeskakuji, ale chceme tak zlepšit informovanost, ale i spolupráci aktivních občanů. Proč myslíte, že je tohle nutné? Co když třeba některé firmy to naopak odradí od toho, aby s krajem spolupracovali? Co když třeba si řeknou s ohledem na konkurenční prostředí, že tam nechtějí mít některé věci, které by konkurenci mohly pomoci? Odpovím. Dovolíte mi ještě 2 krátké poznámky k tomu auditu, ono je to docela důležité téma. Jsou 2 věci, které bych panu hejtmanovi vytkl s dovolením.
První je, že ten audit trval nekonečně dlouho. Já jsem byl u řady auditů, které byly řádově složitější. Ten audit byl hotový za rok. Teď jsme dělali jeden velmi složitý, trval 2,5 měsíce. A druhý, že byl zadán v podstatě spřátelné kanceláři, nikoli řekněme cifr špionům, lidem, kteří jsou určený firmám. Já musím po několikáté už konstatovat, že je vždycky velká nevýhoda toho stávajícího hejtmana, že je jaksi terčem. Ale pan Hašek je zkušený politik, takže on to jistě ustojí. A vy prosím se dostaňte k té mé otázce, jestli můžu poprosit. Je naprostý mýtus, že by firmy odmítaly do veřejných tendrů kvůli tomu, že se něco vyzradí. Tohle to se dělá všude na světě a firmy, které chodí do veřejných zakázek, s tím počítají a musí počítat s tím, že prostě tam některé informace budou zveřejněny. Pokud to jde v Dánsku, pokud to jde v Německu, v Rakousku, musí to jít u nás. Je to v podstatě záminka a de facto zatím v podstatě cítíte pletichaření. Ale vy říkáte, že budou zveřejněny prakticky všechny. No samozřejmě. A v čem vidíte? Penězi musí být veřejné. Jsou to pro Boha peníze nás. My jsme v uvozovkách akcionáři státu či akcionáři kraje. Občané mají právo vědět, co se za jejich peníze dělá. A pokud budeme hledat cesty, jak to nějak utajit, jakože ty firmy si vyměňují nějaké obchodní tajemství, tak vlastně tím naznačujeme, že tam bude pletichaření. No, to není o pletichaření, to je o tom, že ta firma prostě nechce zveřejňovat něco, co by mohlo na pomoci její konkurenci. Ona je ráda zveřejní, pokud chce dostat tu zakázku. Pokud ta jedna to odmítne, jiná to ráda vezme. Toto je ověřenost celého světa. Pane Vitulo, vy máte v programu tezi o moderních městech na západě, že velice pečlivě zveřejňují veškerá data, která se jich týkají na internetu. Počet studentů ve školách, základních, středních, vysokých školách, počet firem, počet lidí jezdících do města za prací, počet autobusů, počet nemocnic, počet univerzit, počet lékařů, počet učitelů. Tohle je recept? Není to trošku takový, promiňte mi ten oblíbený termín velký bratr, že někde zveřejníte všechno o všech lidech? Ne, my nemluvíme o zveřejňování osobních dat. Ale kraj má k dispozici neuvěřitelné množství informací, které jsou velmi zajímavé pro firmy, které pracují s daty. Řeknu ukázku, například data, která se týkají IDS dopravního systému, pokud je dáte v otevřeném formátu. Tahle ta data, která jsou docela cená, budete dávat zdarma? Ano, proč ne? Jsou to data pořízena za veřejné peníze. A jestliže máte data například o tom, jak jsou obsazeny nemocnice, jak jsou využívány, můžou z toho vznikat velmi zajímavé aplikace, které následně můžou ty firmy uplatňovat na trhu. A jestli to jsme to pořídili ty data za veřejné peníze, není důvod, proč bychom v otevřeném formátu neměli dát na internet. Děkuji. Když jsme klikací nebo rozklikávací, jak se říká, rozpočet. Pane Malečku, vy už jste to naznačil v úvodu té relace, já jsem slíbil, že k tomu dojdeme. Teď jsme právě u toho. Váš krajský program. Dluhy rostou, veřejnost se nedozví, kam šlo kolik peněz, na jaký účel, kdo je dodavatelem nebo kdy se začne stavět to či ono. Krajské peníze jsou často přidělovány podle stranické příslušnosti a termínu voleb. Na webu zveřejníme všechna výběrová řízení, jejich průběh, výsledky a tak dále. Veřejně přístupný rozpočet klikací bude úsporný. Politici nemají právo zadlužovat budoucnost vašich dětí. Jak to myslíte? Co je na něm špatného na tom klikacím rozpočtu? Tak ten klikací rozpočet by bylo dobré trošku zjednodušit, tak jak bylo i v tom spotu, že ty informace, které jsou na webu, tak nejsou pro veřejnost dostatečně srozumitelné. A jinak to, co je v tom volebním programu, ta neprůhlednost rozdělování některých peněz, myslí se tím především ten balík, který v podstatě jsou to ty individuální dotace a dary, které jsou pod hejtmanem a je to podle výsledku hospodaření za rok 2015 je to 206 milionů ročně, což jiné kraje, jiní hejtmani mývají 10-15 milionů, takže tam... Pane Hašku, dávám slovo, ale vy jste, pane Vitulo, naznačil, že to je ještě víc. Mimochodem, vy dokonce ve svém programu také kritizujete ten klikací rozpočet. Individuální dotace jsou ve výši 475 milionů. Házíte tady obrovskými ciframi, ale nechám vás to dokončit a pak dám slovo panu Haškovi. Chtěl jsem říct, že rozdělování těchto peněz nelze nějakým způsobem dohledat běžně na webových stránkách Jihomoravského kraje. Pohledu? Jednoduše, podívejte, tady neexistuje žádný fond hejtmana. Matete veřejnost, individuální dotace schvaluje rada a zastupitelstvo Jihomoravského kraje. Žádnou dotaci nikdy sám individuálně nemůže přidělit hejtman, a to nikomu. Čili hlasuje o tom 11 lidí v radě, 65 lidí v zastupitelstvu. Materiály jsou veřejné, takže každý se může podívat, co bylo schváleno, nebo si vyžádat podle zákona 106 tyto souhrnné informace. Za prvé. Za druhé, klikací rozpočet mimo web funguje. Za třetí, máme tady pátý rok projekt Váš kraj, váš rozpočet. Lidé se tady můžou aktivně zapojit už do přípravy krajského rozpočtu. Shodou okolností od zítřka běží pátý ročník téhleté akce. Na webu kraje se lidé můžou vyjádřit k návrhu rozpočtu.
můžou tam odklikat svoje individuální priority a krajská samospráva, už několik posledních let tomu tak bylo, u těch priorit, které měly největší podporu veřejnosti, tak je zařadila do toho rozpočtu nebo jim dala prioritu. Příklad základní škola Kamenačky tady v Brně nebo oprava některé dopravní infrastruktury. Čili lidé na Jižní Moravě ovlivní rozpočet mnohem aktivněji než lidé v řadě jiných regionů a od zítřka lidé můžou na webu Váš kraj, Váš rozpočet znovu navrhovat priority pro rok 2017. Pan Maleček na to chtěl reagovat, pan Šimek mě prosil a pak bych já naopak prosil pana Sedu, tak prosím. Jenom krátce, jestli mohu. Řadí. Samozřejmě jsem neřekl, že individuální dotace a dary jsou přidělovány přímo hejtmanem. Samozřejmě, že to prochází přes Radu Jihomoravského kraje, ovšem způsob, jakým se přidělují, je nepředvídatelný, nejsou tam pevná pravidla. Hejtmana a rada to schválí. Není to projednáno předem komisí. Pak je to jiná otázka, nakolik rada je nakloněna hejtmanovi nebo zastupitelstvo. To je jiná otázka, ale to je přece potom, běžné v politice. To je ta otázka toho, že my říkáme rozdělovat transparentně a předvídatelně tyto peníze. Pane Šimku. Když se bavíme o tom webu, tak mohl se třeba pan hejtman nebo vedení kraje učit v Moravskoslezském kraji, protože Moravskoslezský kraj má jasnou komunikační strategii na webových stránkách, to je jedna. A pak mě pobavila druhá věc, když pan hejtman říká, že pokud někdo něco chce, tak si může dát 106. Já si myslím, že kraj by měl být transparentní, otevřený a ta 106 si myslím, že je úplně zcela zbytečná. Jako. To jsem mluvil jakoby o nějakých souhrnných datech. Existuje dotační portál kraje, tam se můžete podívat a najdete tam všechny přidělené dotace ve všech dotačních titulech. Ale pojďme od takže toho. Aby to bylo správně pochopeno. Pane Cerho, vy máte v celorepublikovém programu velmi zajímavou tezi. Zveřejníme kontaktní seznam všech úřadů a úředníků online na jedné adrese, čili i lidi ve vedení krajů budou, ta transparentnost bude taková, že si každý bude moci panu hejtmanovi nebo panu vicehejtmanovi zavolat třeba v noci, nebo jak to myslíte? Já myslím, že ty kontakty zveřejnit, že je opravdu správné, protože ti, kdo jsou ve vedení kraje, jsou lidé, kteří jsou vlastně voleni ve volbách a myslím si, že každý občan má právo se dotázat toho člověka. Myslím si, že když se bavíme ještě neměl být problém a mělo by se maximum možného zveřejňovat na stránkách kraje. Říkám maximum možného, protože existuje obchodní tajemství, osobní údaje a tak dále. To znamená, že je to, aby to předešlo určitým spekulacím a je to, myslím si, dobré i pro ty politiky. Pane Pojezný, vy máte také v programu větu o hospodárném a transparentním nakládání s majetkem kraje. Jak konkrétně byste si to tedy představovali? Co je pod tím pro vás skryto? Není pod tím skryto nic. Já jsem to nemyslel zlé, tedy co je tím ano, míněno, abych právě to řekl přesně. Proto, že jsme chceme být transparentní. Jsme rádi, že to už částečně funguje, neboť na webových stránkách kraj nabízí svůj majetek pro nájmu k prodeji, dává tam veškeré smlouvy a to je pro nás důležité, aby to fungovalo i do budoucna. Můžeme tam dávat i další věci o nepotřebném majetku, který by se mohl zcizit. Myslím to tedy prodat z kraje a mohly by tam být také informace například, které tam dneska chybí a co žádají neziskové organizace, informace o tom, kdo dotaci nedostal, na kterém je místě pod čarou a podobně. Když mluvíme o té transparentnosti, tak se to většinou točí kolem peněz. Pane Hlavenko, vy máte v programu větu, že občané dnes nemají šanci zjistit, kolik peněz bylo komu a za co zaplaceno. Prosadíme, aby kraj přešel k využívání, kde to zákon dovoluje. Ano. Prosím o nějaké dovysvětlení. Jak si to představujete? Tak jednoduše, transparentní účet znamená, že se na pohyby na účtu, na opravdu komu, kde, cokoliv, kdy bylo placeno, může kdokoliv podívat. Nepotřebuje k tomu žádný extra přístup, žádný 106, žádný žaloby, domáhání svobodného přístupu k informacím. To je v podstatě triviální věc, kterou mimochodem třeba my jako volební koalice máme transparentní účet, kde se každý může podívat, komu kam šlo, kolik peněz. Opět, zacházíme s veřejnými penězi, proč by toto nemohl mít kraj? Naopak, musí to tady toto mít kraj. To vysvětlení je velmi jednoduché. Dobře, čili tohle je ten recept a to je transparentní účet. To já jsem vysvětlil, co to znamená transparentní účet. Já vím, co je transparentní účet. Možná diváci přesně nevím. Dobře, pan Vytula chtěl na to reagovat, pak pan Hašek, ano? Ten transparentní účet klidně, ale já mám garantu, že se v tom nikdo nevyzná. To je prostě miliony položek, které tam proběhnou a tam nemůže nikdo nic pořádně dohledat. To bych úplně jako... Není to špatně, OK, ať je, to je v pořádku, ale vy musíte zveřejňovat veškerá data, abyste mohli říct smlouvy k tomu platby,
pokud chcete pátrat, abyste si prostě ty věci poskládali vedle sebe. Já jenom řeknu malou poznámku k té 106. My jsme se pokusili 11.8. si vyžádat nějaká data. Napřed nám řekli, že tady až to, později... Ta 106. už tady padla po několikáté, možná vysvětlení pro diváky by stálo. Pardon, zákon o přístupu k informacím. Informacím, ano. My jsme si požádali 11.8. o nějaké informace o dotacích poskytované na rekonstrukce památek, protože odkládání. Teď jsme dostali informaci, že 7.10. v den voleb ty informace dostaneme. To už samozřejmě s nimi nic neuděláme. Čili já bych řekl, že ten kraj by se měl chovat daleko korektněji a ty informace mít opravdu vyskládané na webu, tak aby jsme nemuseli pátrat tímto zvláštním způsobem. Dobře, tak co je na tom zvláštního? Přece dotázat se, že každý občan, každá to ano, ale jestli dva měsíce mezi tím různě odkládáte a pak jako shodou okolností dostanete odpověď, že vám to dáme v den voleb, kdy už se s tím nedá nijak pracovat. Tak to je prostě velmi zvláštní. Pane Haško, ale ten váš čas opravdu natéká, tak prosím stručně. Já to chápu. To vypadá jako, nevytýkám vám to. Já tomu rozumím. Informační mlha, podívejte se, existuje 4 roky protikorupční portál kraje www.krajbezkorupce.cz. Tam máte všechny veřejné zakázky kraje, včetně příspěvkových organizací. Je tam dotační portál. Součástí je protikorupční linka. My jsme ji na rozdíl od ministerstva vnitra nezrušili. Celkem na ní přišlo od roku 2010 přes 120 podání a ty jsme dál postoupili buď orgánům činným v trestním řízení, anebo dalším institucím. Čili já si myslím, že kraj se chová transparentně a pro kolegu Vitulu. Já se dost divím, že on jako zastupitel používá institutu zákona 106. Žádal kolega. Tak to se omlouvám, protože on samozřejmě ví, že jako zastupitel má nárok na interpelaci a musí mu být odpovězeno v kratší lhůtě, ale jinak já neznám ten proces, čili jak konkrétně jste žádost podali, co v ní chybělo. Samozřejmě budeme se snažit, aby krajský úřad, protože toto nevyřizuje hejtman, rada ani zastupitelstvo, ale krajský úřad ty lhuty nevyužíval ty mezní, ale poskytnul informace co možná nejrychleji. Pánové, jestli dovolíte, tak máme ještě nějakých zhruba 10 minut a já jsem slíbil, že se vrátíme ještě k jednomu tématu. Zásady územního rozvoje kraje v tom těsně předvolebním čase. Bylo tady několik z vás, pánové, kteří toto téma otevírali, tak jsem vám to právo chtěl tedy teď dát. Pane Hlavenko, vy jste, myslím, byl jedním z těch... Ano, vy jste byli možná vůbec první, kteří to takhle začali ostře napadat. To má dva důvody. První je, že takhle zásadní, to je možná nejdůležitější rozhodnutí, který kraj za několik let činí a které ovlivní život v kraji na několik let a možná desítky let dopředu. A takovéto rozhodnutí dělat narychlo mimořádně svolaným zastupitelstvem snad 2 dny před volbami, to se prostě nedělá. Vím, že to otevíral i pan Šimek a pan Vitula, tak vás ještě prosím také o nějaké teze k tomuto tématu. Pane Šimku. Zcela jasně, 2 dny před volbami si myslím, že je to nefér vůči obyvatelům na Jižní Moravě, kdy vlastně 65 lidí zastupitelů rozhodne o osudu 1 200 000 Jihomoravanů. Dobře, ale lidi, promiňte, já vím, že vy teď v zastupitelstvu nejste, protože jste ještě nekandidovali tehdy, nebo já nevím, jak to tehdy bylo, ale nekandidovali předpokládám, neexistovali jste ještě vlastně v této podobě. Tak jenom taková drobnost, to jsou přece legitimně a legálně zvolení zástupci lidu na Jižní Moravě. To je zcela pravdou, ale v podstatě si berou ty lidi jako rukojmí. Těch bílých míst, které jsou dneska v tom územním plánu, je tolik nevyřešených vlastně problémů, které se odsouvají. Vlastně nás to vrhá zase kvázi schválen. Pane Vitulo, není lepší pozdě nežli vůbec nikdy? Ne, ten problém je totiž v tom, že jestliže 5. října schválíme ty nedodělané zásady územního rozvoje, když již nejsou hotové, tam není Brno a celé okolí, D43, obchvat Brna a tak dál, tak je velká pravděpodobnost, že se to opět napadne u soudu. Výsledek bude, a teď hádejme... Nepředjímejte. Soudy rozhodují tak, že se nedá hádat ani předjímat. Uznám. Na druhou stranu to riziko, že nedodělanou verzi schodí, znamená, že se vracíme úplně na začátek toho procesu a máme před sebou, řekněme, 6-7 let schvalování nových zásad územního rozvoje. Když počkáme 1,5 až 2 roky, v té době doděláme ten dneska prázdný prostor, který má 1 000 000 variant, a dotáhneme to do konce, tak můžeme schválit finální zásady územního rozvoje a můžeme pracovat s tím, že víme, co chceme přesně schválit. Pane Hašku. Ne, já budu stručný a doplní mě kolega Roman Celý, protože koaličně odpovídá KDU-ČSL za územní plánování. Podívejte se. Za prvé, rozhodne zastupitelstvo s politickým mandátem. My jsme na začátku volebního období jasně řekli v programovém prohlášení zastupitelstva, že připravíme k vydání a vydáme nové zásady územního rozvoje. Promiňte, nepochybně s politickým mandátem, na druhou stranu, abych byl korektní vůči panu Šimkovi, tak je nepochybné, že hnutí ANO má momentálně
velký volební potenciál ve vašem kraji a tak je logické, že mu to vadí, protože má pocit, že oni, pokud se dostanou do zastupitelstva, to budou dělat úplně jinak. Pane Železný, budou mít šanci vydat kdykoliv rozhodnutí Ministerstva životního prostředí a Ministerstva pro místní rozvoj. Do 3 let má být vydána tato první aktualizace, kde právě bude řešena otázka té brněnské zóny. Čili zásady územního rozvoje jsou odborně připraveny, byly projednány připomínky veřejnosti, obcí a dalších subjektů. Máme kladná stanoviska, to potrhuji, kladná stanoviska Ministerstva životního prostředí, Ministerstva průmyslu, všech dotčených ústředních orgánů a nic nebrání vydání ZUR. To, že Brno zásad územního rozvoje, A to, že Brno nebylo schopno se dohodnout s krajem, respektive pracovní skupina se dobrala nějakých konců a pak to náměstek Ander popřel, když předložil radě města k hlasování negativní stanovisko, podle nás za A nebylo korektní a za B Brno už 2 roky mohlo pracovat na novém územním plánu. To potvrdila i ministryně Šlechtová při návštěvě Brna. Slyšel to na vlastní uši pan primátor Vokřál. Sám jste říkal, ano, tedy paní ministryně, pan primátor i pan Šimek jsou ze stejného hnutí, aby to bylo dovysvětleno i pro obyvatele mimo Jižní Moravu. Sám jste říkal, že pan Celý by to mohl doplnit, tak to prosím učiňte. Mě teda poměrně vadí, když tady kolega Vytula tvrdí, že je to nedodělaná verze. Já jsem za celé 4 roky nezaslechl jakoukoliv kritiku v rámci zastupitelstva Jihomoravského kraje. My opravdu jsme zde reprezentace, která si toto dala jako cíl. Jestli je to 3 dny nebo 2 dny nebo 2 měsíce před volbami, je přece úplně jedno. Ale cokoliv 2 dny před volbami vždycky vyvolá minimálně zájem, otazníky, ano, to musíte chápat. V pořádku, také se to stalo politicky. Pokud nejsou jiná témata, tak se to může hodit. Ale uvědomme si, že my nejsme nikdy schopni splnit přání 100% obcí, měst, lidí, obyvatel. Musí tady být někdo, kdo rozhodne, která cesta, když jde tímto koridorem, je lepší nebo ne. Ale jednoznačně zde máme také očekávání spousty obcí a měst, které čekají na to, že bude schváleny zásady územního rozvoje, protože je to vysvobodí z toho neustálého stresu, jestli se dálnice budou stavět nebo ne. Pane Crho, vy se hlaste další dobu k tomuto tématu, prosím. Tak všichni víme, že jsme jediný kraj v České republice, který nemá zásady územního rozvoje. A já, jak jste řekl, pane redaktore, lepší pozdě než nikdy, takže my podpoříme i tuto verzi, protože si myslíme, že je to životně důležité pro rozvoj Jihomoravského kraje a těch hluchých míst, jak tady padlo, zas tam tolik není, když hovoříme o Brnu a počkali bychom, tak současná koalice v Brně, bohužel, nevěřím tomu, že by se to pohlo někam dále, to znamená, museli bychom třeba čekat další 2 roky. Pane Pojezný, zajímá mě tedy i názor komunistické strany na tohle téma. Tento dokument, odborný dokument, je zcela hotov. My jsme to konzultovali s naším odborným zázemím a samozřejmě, jelikož jsme tento dokument schválíme, takže my zvihneme také ruku pro tento dokument. Pane Malečku, váš názor na tohle téma? Myslím, že jste se k němu ještě nevyjádřil. Mě celkem ZUR nebo zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje, je to Jihomoravský územní plán, aby i diváci věděli, o čem se bavíme. Já se trošku musím pousmát, pokud někdo řekne, že ten dokument je úplně hotov. Pokud tam není brněnská aglomerace, což je naprosto zásadní pro zásady územního rozvoje. Ale pan Hašek říkal, že je to přece dokument dynamický, že je doplnitelný, pokud může být doplnitelný, pokud bude kompletní a pak se bude modifikovat. Pokud tam není brněnská aglomerace, není úplný. Zásadním způsobem není úplný. Nicméně, co se týče mého názoru, ten zbytek zásad územního rozvoje je dobrý a jestli by ho nepřijalo zastupitelstvo teď 2 dny před volbami, tak by ho muselo okamžitě přijmout zastupitelstvo nové. Nesouhlasím s tím, že můžeme čekat a zbytek kraje může čekat další 2-3 roky, než se udělá a bude vypracována ta studie na brněnskou aglomeraci. A ještě bych se chtěl vrátit úplně na začátek debaty, kde padlo to, že Jihomoravský kraj se stal laboratoří ekologických organizací a ty původní zvůrky byly z roku 2011 byly zrušeny, byly prostě špatné. No, jak jste viděli a slyšeli, tak v Jihomoravském kraji je to vždycky velmi zajímavé. Je to, jak jsme říkali na začátku,
lidi spojovat, ale i rozdělovat. Ale jak už jsme říkali, také to je v demokracii celkem běžné. Takže pánové, já vám všem děkuji za korektní, byť místy velmi tvrdou debatu. Díky, že jste přišli a že jste vydrželi a děkuji vám za vaši účast. Pánové, díky a nashledanou. Vám pochopitelně také děkuji, že jste vydrželi tu dnešní debatu. Zvláště vy z Jižní Moravy jste si, předpokládám, obrázek udělali. A na mě už je jenom pozvat vás na debatu další, která bude v pondělí 3. října. Kolegyně Daniela Písařovicová bude s kandidáty do zastupitelstva Moravskoslezského kraje řešit tamní otázky. Konkrétně špatný stav tamního ovzduší, protože to trápí obyvatele tam tohoto kraje, a také bezpečnost, protože podle toho našeho šetření vyšlo, že zvýšená kriminalita v regionu Moravskoslezském je pro obyvatele velký problém. Tak se podívejte i v pondělí ve 20 hodin na ČT24. Z Brna je to pro dnešek všechno. Díky za pozornost. Přeju hezký zbytek večera.